pro všechny uživatele. Takže vždycky je dobré si v rámci těch parametrů, které vy si chcete dedikovat, nebo parametrů zdrojů dedikovat pro svou úlohu, si říct nějaký scratch, do toho scratche si nakopírovat ze své storage ty vstupní data, v tom té scratchi si je zpracovat a výsledek, který vás zajímá, si zase odkopírujete zpátky někam do nějaké storage, aby se sami podívali, respektive zpracovali dál. Těch scratchů se u nás dá používat více. Scratch local, to je klasika, která je přístupná jakoby na každém úložišti, jsou to normální disky. Samozřejmě ještě se dá si říct o SSD disky na těch výpočetních strojích, které jsou samozřejmě daleko rychlejší, ale už nejsou všude, takže přicházíte o nějakou množinu strojů, která je dostupná. A stejně tak máme i scratch disky, které jsou sdílené na stroji v rámci celého klastru, ale tyhle ty jsou zase o dost pomalejší. V rámci práce se scratchem se dá používat proměnná scratch dir, která je nastavená automaticky pro každou úlohu, takže vy nemusíte řešit vlastně, kde ten scratch přesně je. Používáte jenom proměnnou scratch dir, jak je vlastně druhý řádek toho uvedeného příkladu. A zase, kdyby vás zajímalo něco o tom scratchi víc, tak dole je odkaz na Wikipedii, kde si můžete dočíst o tom víc, jak to funguje, jak se s tím dá zacházet. Když už ten scratch používáte, tak je zase vhodné ho po ukončení té úlohy po sobě uklidit. Kapacita ke scratchu je omezená a pokud by ty úlohy vždycky v tom scratchi ty data zanechaly po sobě, tak dojde k tomu, že ten scratch se prostě zaplní a ten stroj není schopen další úlohy přijímat, dokud se manuálně ten scratch nevymaže. Nemusí to dělat manuálně po každé úloze, což by bylo jako takové trochu otravné a uživatelsky nepříjemné. Je možné si aktivovat utilitu, která se jmenuje Clean Scratch, která vlastně zachytí to, že úloha skončila nebo byla ukončena a ten scratch uklidí za vás. Samozřejmě, jak je uveden na tom modelovém příkladu poslední řádek, tak za těma dvěma svislýma čárkama lze i tu funkci Clean Scratch vypnout, pokud se nepodaří odkopírovat v posledním kroku vaše výsledky. Jo, třeba storage bude nedostupná, stroj nemůže odkopírovat váš výsledkový soubor, takže tím se vlastně nedojde ke vymazání scratche a vy si data můžete furt potom ještě vyzvednout. Kdyby se tam nenechali, data se smažou a museli byste celý výpočet uprovádět znovu. Další věc, která nás občas trápí, je, že uživatelé submitují velice vysoké počty strašně krátkých úloh. Jo. Vlastně i ten PB server má nějaké hardwareové požadavky na to, aby tu úlohu zanalyzoval, přiřadili nějaký vhodný výpočetní stroj a spustili. A pokud to jsou úlohy, které trvají třeba desítky vteřin, tak vlastně tady ten management toho spuštění je vyšší než ten samotný výpočet a stejně tak většina z toho času té úlohy potom trvá je nějaký kopírování dat, odkopírování výsledků a ten samotný proces je jenom zlomek toho celkového času. Jo, ideální úloha, která je vychovaná tak, jak má, tak trvá alespoň 30 minut nebo vyšší desítky minut. Tam už se potom všechno vyplatí, hardwareově spustit a aby si dělala, co chce. Takže pokud máte vysoké množství velice krátkých úloh, tak je vhodné tyhle ty úlohy spojovat do větších celků, které, kdy každý ten celek poběží aspoň tu půl hodinku, ideálně ještě víc. Tak, další věc, která se stává velice často, jsou, že programy mají tendenci zapisovat mimo scratch. Velikost scratche záleží dostanete takovou, jakou si řeknete, ale uživatelé na strojích mimo scratch mají velice malou kvotu, je to jenom nějaké 1 giga. A typické problémy jsou, že úlohy zapisují do velké množství odkládací nějakých pomocných dat do kořenového adresáře, anebo vypisují velice velké logy do standardního výstupu, do standardního chybového výstupu. Samozřejmě, když se zaplní ta kvota 1 giga, tak ta úloha je ukončena a vy ten skript musíte pustit znovu a nějak upravit. Úpravy jsou možné víceméně dvě cesty. Záleží, co se stalo, ale pokud ta úloha zapisovala velké množství pomocných souborů, tak mnoho programů jakoby chápe proměnou TMPdir,
Takže vlastně vy to jenom přesměrujete to ukládání do těch pomocných souborů do toho Scratche. A v druhém případě, pokud ta úloha zapisovala velké množství nějakých logů, tak vy vlastně si ty logy můžete taky přesměrovat do Scratche, do nějakých souborů. Pokud se něco takového stane, že vám ta úloha třeba skončila, a vy si nejste jistí, jestli teda ona překročila kvotu nebo ne, tady tuhle tu malou kvotu mimo ten Scratch, tak po přihlášení na každý stroj, tak na každém stroji je dostupná utilitka, která se jmenuje check local quota, a vy když to zapnete, dáte enter, tak vám to vlastně řekne, jestli ta vaše kvota na tom stroji je nebo není zaplněna. Vlastně vidíte, jestli další úloha se tam může nebo nemůže spustit. Pokud ta kvota je plná, další vaše úloha se na tom stejném stroji nemůže spustit. Také je občas dobré si, nebo je dobré si vždy ohlídat, že ty vaše úlohy se počítají efektivně. Jo, to znamená neplýtvat zdroji. Je to z toho důvodu, že vy jakož uživatelé máte nějaké fresher score, což je nějaké bodové hodnocení, které vlastně ty vaše úlohy prioritizuje, a to skóre vám ubývá s tím, kolik hardwareu chcete. Jo, takže opravdu nemá význam si třeba pro úlohy, které umí využívat jenom jeden procesor, rezervovat nějaké celé stroje. Jo, pýtáte tím zdroji, snižujete si vlastní prioritu pro vaše budoucí úlohy a ostatní uživatelé musí čekat, až ty vaše úlohy doběhnou. Jak moc vaše úlohy využívají vámi dedikovaný hardware, můžete ověřit po přihlášení na každý ten stroj klasickým Linuxovým nástrojem TOP nebo HTOP. Případně můžete se podívat na naše stránky metametacentrum.cz, kde vlastně ve své osobní sekci vidíte vaše úlohy, které běží, doběhly nebo budou spuštěny, a tam vám to vlastně interaktivně a barvičkama ukazuje, jaké máte využití procesorů a RAM. To tam je to nejhlavnější. Tak a vlastně, když už máte teda jako všechno spočítáno, už vás nic netrápí a můžete začít pracovat třeba na publikaci, nebo už ta vaše vlastně vědecká publikace vyšla, je přijata, a vy víte, že s těmi vypočetnými daty, které se spočítali, už nebudete manipulovat, protože už máte na to třeba nějaký navazující projekt, máte nová data vygenerovaná, tak je vhodné Tyhle data, která už nejsou živá, někam odsunout. No, metacentrum má vlastně možnou kapacitu, která je dedikovaná primárně pro ty živá data, která se furt počítají, zpracovávají, furt se s nimi něco dělá. Ale v okamžiku, kdy už je nepotřebujete, tak je vhodné je odsunout kolegům do rtových úložišť. O tom to taky byla přednáška dneska dopoledne, takže já tady zmíním jenom to, že všichni uživatelé jsou schopní svoje data dávat do dvou adresářů, to jsou ty dvě cesty na konci tohoto slajdu, kdy vlastně ta horní cesta je určená pro data k dlouhodobě archivaci, tam když si je dáte, tak tam prostě zůstanou, jak se děje, co se děje, a pak je tam i adresáře, kde se dají dělat zálohy. Storage metacentra jsou zálohované poměrně omezeně, ale v okamžiku, kdy nějaký sál zhoří na prach, protože to začne hořet a selže hasící systém, tak o ty data přijdete. Takže je vhodné dělat si i vlastní zálohy vašich dat, která jsou pro vás velice cenná, a víte, že byste o ně velice neradi přišli. Co už tu máme dál, už se blížíme skoro ke konci, tak to už jakoby je spíš takové doporučení, ale existují i nástroje, které umí velice dobře jako používat distribuované výpočty a paralelizovat. Takže je vhodné se podívat na ten nástroj, který chcete používat, jestli nějakou takovouhle tu vlastnost má, protože metacentrum nabízí možnosti, jak vlastně využívat více jader, respektive počítat přes více strojů a tuto vlastnost využít. Je teda potřeba myslet na to, že ne všechny nástroje to umí, takže občas jako může přijít nějaké zklamání, že si člověk říká, jak tady bude počítat přes mnoho strojů, jak rychle mu ten výpočet proběhne, a nakonec zjistí, že ta jeho aplikace, která mu to udělá, toto neumí. Jo, pokud vlastně vaše aplikace umí provádět ty distribuované výpočty a využít ke svému běhu několik strojů,
tak zase tak třeba poskytujeme něco, co se jmenuje InfiniBand, což je velice rychle nízkolatenční spojení mezi stroji, které zase umí urychlit ten výpočet jako celek. Ale pokud byste chtěli stroje, které toto umí, tak už v rámci toho QSAP příkazu si o takové stroje musíte říct. To je ta červená, to je tou červenou barvou podtržený ten parametr. Tak a poslední taková finální poznámka, na kterou se nás uživatelé často ptají, jestli si mohou instalovat vlastní software. Ano, můžou. Všichni uživatelé jsou schopní jakoby oprávnění k tomu si někam do svých domovských adresářů instalovat vlastní nástroje software. Můžou to být různé Python, Perl, R-kové knihovny, prostě jakékoliv knihovny. Jestli používáte Kondu, tak není problém si tam instalovat balíčky skrze Kondu. Můžete si stahovat a ukládat už hotové binárky, případně poskytujeme nějaké kompilační nástroje, že není problém si tam dělat jako vlastní kompilace. V tomto jakoby není žádné omezení, co si tam můžete dělat. Další věc, že pokud vám ta gridová infrastruktura nevyhovuje, třeba nemáme už takové knihovny, jaké byste chtěli, nebo váš program je nějaký velice speciální z nějakého důvodu, tak vás může zajímat, že MetaCentrum poskytuje i cloudové služby. Takže to je tam ten druhý odkaz, kde se vlastně můžete docvakat na manuál od kolegů z cloudových služeb a tam si dočtete vlastně, jak se u nich registrovat, jak si založit cloudový stroj. Tak a předtím, než se rozloučíme, tak vlastně můžeme dát takové shrnutí toho, co jsme se zase vám tady snažili říct. Je to teda o tom, že MetaCentrum není důvod se MetaCentra bát. MetaCentrum nekouše a vy jakožto běžný uživatel nemáte co rozbít. Prostě maximálně vám to bude psát, že tohoto nemůžete, tady chyba, toto vám zamítne, ale to je tak jako všechno a za to se hlava netrhá. Stejně tak, když už se vám něco rozbít podaří, tak je to bráno jako, že to je naše chyba, že my jsme tam byli špatně ošetřené a že se vám to podařilo. Na druhou stranu je to fajn, že my aspoň víme, kde potom jsou ta slabá místa. Snažíme se, nebo držíme uživatelskou Wikipedii, kde shrnujeme různé návody, postřehy, rady pro uživatele, takže doporučuji si už začátečníkům si to tam projít, pročíst. Dá se tam vlastně zjistit všechno, co je potřeba vědět od nějakých rad pro začátečníky až pro pokročilejší návody. Když už opravdu nebudete vědět kudy kam, tak nám můžete napsat na adresu metazavináč.cz, kde se vás někdo vůbec nebo někdo z kolegů ujme a navede vás. A pokud jste uživatel, který MetaCentrum chcete začít používat, tak ten poslední odkaz vede na registrační formulář. A to je ode mě vše. Já vám děkuji za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak se klidně můžete ptát. Tak Jirko, děkuji moc za zajímavé povídání. Máme pár dotazů v QA, já nebudu zdržovat, zkusím rychle, a Jirko, prosím taky o rychlé odpovědi. První, jaké jsou výhody privilegované skupiny uživatelů? Mám pocit, míří k tomu, jak jsi povídal o tom, že vlastně v okamžiku, kdy nám uživatelé děkují, případně kdy založí vlastní skupinu, dodají nějaký hardware, mají nějaké specializované fronty a jsou privilegovaní, tak co to vlastně pro ně znamená? Pokud publikujete a v publikování uvádíte jako MetaCentrum, jakožto poskytovatele té výpočetní kapacity, tak tím roste to vaše fair share score. To znamená, že vaše úlohy se spouští s vyšší prioritou. Takže prostě budou spuštěny dřív, když se spočítají. Stejně tak, pokud patříte do skupiny uživatelů, která třeba disponuje nějakým vlastním hardwarem a ten hardware je v rámci MetaCentra dostupný, tak vy jakožto vlastní hardwareu na ten hardware máte přednostní přístup. Jo, to znamená, zase ty vaše úlohy se na tom hardwareu budou spouštět dříve, než úlohy ostatních uživatelů. Dobře, děkuju. Další dotaz. Dojde ke smazání Scratch Directory po uplynutí nějaké doby automaticky? Dojde, je tam několik dnů, nějakých cca 14 dnů, kdy se ty Scratchy promazávají automaticky, takže v okamžiku, i kdyby ten Scratch po sobě neuklidíte automaticky, tak ještě tam je nějaká doba, kdy si ty data můžete vyzvednout v tom Scratchy. Jo, já mám pocit, že ta doba je od 2 týdnů do měsíce podle toho, jak je ten stroj zaplněný a tak. Jo, a taky záleží, kolik tam místa je. No. Tak, je možné v QSAP si specifikovat konkrétní grafickou kartu? Dotaz uživatele? Já si myslím, že
Konkrétní grafickou kartu není. Jo, a já bych možná Tady doporučil jednu odpověď, nebo doporučil vlastně konkrétní grafickou kartu, máš pravdu, nejde specifikovat, na druhou stranu lze to obejít v okamžiku, kdy si požádáme o GPU a řekneme si, že chceme uzel z nějakého konkrétního klastru, kde víme, že ta GPU karta je, to znamená ku příkladu, já nevím, cluster Doom, kde vím, že mě grafická karta vyhovuje, tak si řeknu GPU a cluster Doom a zkombinuji tady toto. Ale máš pravdu, přímo to nejde, jde to takhle obejít trošičku. Tak máme, nevím, jestli je to úplně aktuální, ale mývali jsme tam vlastnosti uzlů, které říkali úroveň capability CUDA. Podle toho se to dá vybírat. Bude o tom mluvit Honza Hojdekr za chvíli v přednáškách. On má na GPU karty nachystaný tutoriál, takže určitě se o tom zmíní. Tak, já zkusím ještě tady jeden dotaz. Je někde statistika fair share score uživatelů? Lze si tohle score zkontrolovat? A další dotazy potom odpovíme offline přes psanou. Lze na těch zelených metavostránkách se lze docvakat na uživatele, kteří mají aktuálně běžící úlohy, najít si tam sebe a lze tam vidět své fair share score pro všechny PB servery. Jo, perfektní. A možná poslední, co tady máme. Jak je to s přístupem k určitému software přes CVMFS? Tam to funguje stejně jak klasický software, co je na AFS. Toto CVMFS se instalují teďka nástrojem pomocí speku, nástroje spek, ale tam jako ta metodika nebo princip pro uživatele stejný. Jo, module add, vyberu si program, který mě zajímá, tak si ho aktivuji a můžu používat. Super. Tak, děkuju. Další dotazy tady nemáme. Tak já poprosím rovnou kolegyni Anešku Milounovou, která vám bude povídat o grafických prostředích on demand a VNC. V podstatě, jak jste viděli a jak Jirka povídal, tak Metacentrum je primárně samozřejmě určeno pro gridové úlohy, respektive ty máme nejradši, protože ty zdroje, které vlastně máme v infrastruktuře, tak využívají nejefektivněji. Na druhou stranu občas je potřeba se podívat na výsledky, třeba nedokážete si to velké množství dat stáhnout k sobě, případně potřebujete si zobrazit nějaký nebo instruovat nějakou aplikaci napřímo podle toho, jak ta data vypadají. A k tomu se vám právě hodí interaktivní úlohy a grafická prostředí. A Anešku poprosím, aby vám je představila. Jo. Tak, vidíte prezentaci? Ještě ne, ale... Jo, moment. Tak, teď? Tak, teď jo, vidíme. Tak už se vidíme. Ano. A slyšíme, evidentně. Dobře, tak já vás vítám na odpoledním semináři. Jak Tom už uvedl, tak jsem Aneška Milounová a společně jako s Jirkou a s ostatními pracuji na ExorSupportu. No a chtěla bych vám povědět něco o tom, jak dostat k sobě na počítač grafický výstup, pokud potřebujete pracovat s aplikací, která má grafické rozhraní. Tou předchozí přednáškou mi Jirka krásně nahrál, protože vlastně všechny ty jeho příklady byly jako vlastně textové. Všechny ty operace probíhaly na příkazové řádce, ale ne vždycky si s příkazovou řádkou vystačíte. Prostě některé aplikace mají grafické rozhraní a v tu chvíli vzniká vlastně otázka, jak tu grafiku dostat k sobě, abyste s ní mohli pracovat. U příkazové řádky je to celkem jednoduché, tam prostě máte SSH protokol, nějaký editor, kopírujete data a je to celkem jasné. U toho grafického rozhraní a grafiky obecně, tam máte vlastně několik možností. První z nich je spojení přes takzvané X-Windows. Dalším, o kterém budu mluvit, je zřízení vzdáleného desktopu. No a třetí možností je interface takzvaný Open On Demand, což je vlastně přes webový prohlížeč. Potom tam mám ještě připravený jeden slide, to je taková spíš specialitka pro určité specifické případy, jakože přesměrování proměnné display, ale to pravděpodobně z časových důvodů přeskočím.
Já postupně projdu všechny ty tři přístupy. V zásadě nedá se dopředu říct, že by jeden byl nějak a priori lepší než jiný. Záleží na té vaší konkrétní situaci, na tom, jaký problém vlastně řešíte. Tak v závislosti na tom se vám může hodit kterýkoliv z nich. Začnu přitom od toho úplně nejjednoduššího. Takový základní způsob, jak se dostat ke grafice, je využít toho, že vám vlastně na počítači, na vašem stroji a na tom výpočetním nodu běží Xwindows, taky se můžete setkat se synonymy Xwindows System, X11, X protokol, což je v zásadě nějaký systém, který vykresluje v Unixových operačních systémech v okýnka vlastně grafiku. Jakým způsobem toho můžete využít? Vlastně použijete úplně stejné SSH k přihlášení na frontend, které akorát doplníte volbou -x. A z toho frontendu, když si budete žádat o interaktivní úlohu, tak opět doplníte -x, což znamená prostě posílej mi zpátky grafický výstup. Na výpočetním nodu normálně spustíte aplikaci, tak jak jste zvyklí, a měli byste vidět, že se vám vykresluje prostě na vašem displeji. Konkrétně tady mám příklad, jak ty příkazy vypadají, ta sekvence, takže hlásím se na frontend SSH-X, odtud pošlu interaktivní úlohu, například tady si žádám o licenci na MATLAB, takže budu chtít asi spouštět MATLAB. No a jakmile se octnu na výpočetním nodu, tak normálně napíšu modul add MATLAB a měla bych vidět po nějaké době grafické rozhraní MATLABu. Výhody tohle přístupu jsou v tom, že vlastně používáte jenom to, co používáte už normálně, vlastně už běžně jako k přístupu k výpočetním zdrojům metacentra, akorát vlastně modifikujete ty příkazy SSH a QSAP. Je to velmi rychlé, nemusíte nic instalovat nebo nejsou tam žádné dodatečné kroky. Nevýhodou je, že prostě jakmile se vám například přeruší spojení nebo omylem zavřete ten terminál, tak ta úloha se skončí a už ji zpátky nedostanete, nemůžete ji nějak restartovat a vlastně musíte celý postup zopakovat. Taky tenhle přístup trpí vyšší latencí, takže se vám to může zdát prostě pomalé, může to běhat pomalej. Můžete tímhle způsobem spustit pouze jednu aplikaci, nemůžete jich mít několik. Co se týká uživatelů s operačním systémem Windows, tak ti to mají o něco málo komplikovanější, protože X-server jako defaultně není na Windowsech nainstalovaný. Takže vlastně oni, aby mohli používat tento přístup, tak si musí nejdřív nainstalovat X-server pro Windows. Jejich celá přehršel, XCeed, Cygwin, XWin32, Xmink. V zásadě můžete použít kterýkoliv z nich, nebo si prostě vyhledat nějaký jiný. Když dáte do Google X-server for Windows, tak vám jich vyskočí, kolik chcete. Druhá věc, kterou musí uživatelé Windowsu modifikovat, je při nastavování SSH spojení v puty zohlednit, že budou chtít vlastně posílat grafický výstup. To znamená, tam je potřeba oproti normálnímu přístupu zadat jako autentizaci X11, umožnit X11 forwarding a nastavit X-display na localhost 0. Mám tady video, které bude přiloženo k té prezentaci, k tomu, jak vypadá jako spouštění grafické aplikace přes X-Windows, ale to bych jako přeskočila, protože to není příliš jako zajímavé, je to vlastně triviální, nicméně můžete se na to video podívat, kdyby třeba jste někdy zatápali, tak bude u té prezentace přiložené. No, od X-Windows bych přišla k druhému způsobu, což je takzvaný remote desktop, vlastně vzdálený desktop, který byl až jako donedávna takový zlatý standard, který jsme uživatelům doporučovali, pokud nevěděli co, tak tohle to byla volba číslo 1.
K zřízení vzdáleného desktopu je potřeba takzvaný VNC klient, což je v zásadě takový nějaký malý program, který vám běží na vašem počítači. V příkladech, které tady budu ukazovat, se jmenuje například Xtide VNC Viewer. Jak to funguje? V prvním kroku si otevřete terminál a normálně se připojíte na frontend, tak jak jste zvyklí, bez nějakých dodatečných voleb, a z frontendu si požádáte o interaktivní úlohu. Pokud budete třeba chtít používat nějaký licencovaný software, tak k té interaktivní úloze přihodíte i žádost na tu licenci. Na výpočetním nodu potom napíšete modul add GUI a zadáte GUI start. Vyskočí na vás to černé okýnko, co mám vpravo, doufám, že je vidět, možná trošku zakryté, kde vlastně se vám zahlásí, že byla spuštěna VNC session, vidíte tam, že běží na nějakém SSH serveru, to je to Elmo 3.1, že běží na nějakém portu a máte tam nějaké VNC heslo, které budete potřebovat později. Ve druhém kroku otevřete nový terminál a přihlásíte se rovnou na ten SSH server, to znamená na to Elmo 3.1 v tomhle případě, takovým dlouhatánským SSHčkem, SSH-TN-F, to jsou jenom volby, username je vaše uživatelské jméno, node, to je ten SSH server, tedy to Elmo 3.1 tady, a teďka ty porty, ten nejvzdálenější port, tam píšete to, co máte na tom vzdáleném serveru, to je ten port na té serverové straně. Ten přední port, to je vlastně port jako u vás na počítači, teoreticky by to mohl být jakýkoliv volný port, ale prostě pro jednoduchost tam doporučujeme napsat úplně stejný číslo. Localhost necháte jako localhost. Takže v tomhle příkladě by celý ten příkaz vypadal takhle. Jo. Až na to, že jsem přehodila čísla portu 3443, takže by to nefungovalo, ale jinak je to správně. Kdykoliv si můžete ještě tu informaci o té VNC sešně zobrazit příkazem GUI info-p, kde vám to vyplivne takový jako zkrácený výpis, včetně toho čísla portu a hesla. Může se vám stát, že GUI info-p vydá hlášku There is no VNC session. Je to jakože znám problém, o kterém víme. Někdy ta VNC session prostě spadne, v takovém případě ji normálně pustíte znovu. Po druhé už je to stabilní, stává se to jenom při první spuštění. Takže pokud vidíte, že tam žádná VNC session neběží, tak zadáte GUI start znova a prostě mělo by to být v pořádku. No a posledním krokem je vlastně v tom terminálu, ve kterém jste navázali to SSH spojení, spustíte toho VNC klienta a řeknete mu, podívej se tady na localhost a na číslo portu a na vaš tady spojení. Takže v mém případě já napíšu do toho terminálu Xtide VNC Viewer localhost dvojtečka číslo portu a měl by se mi vykreslit takovýhle nějaký splash screen, vlastně to je ten vzdálený desktop. Na tom desktopu je důležitá ta lišta dole, která tady není moc vidět, takže jsem si ji zvětšila. A na té liště je důležitá tato ikonka terminálu, kterou rozkliknete a už můžete psát třeba modul add matlab a měl by se vám začít vykreslovat grafické rozhraní matlabu. Výhody vzdáleného desktopu spočívají hlavně v tom, že je to podstatně stabilnější. Prostě dokud běží ta interaktivní úloha, tak ta rozpracovaná data se vám nikam nestratí. Když zavřete terminál nebo vám vypadne spojení, lze se znova připojit tím VNC klientem na ten stejný localhost a port.
dále jako můžete v rámci toho jednoho desktopu spouštět těch aplikací víc. Nejste omezení na jednu konkrétní aplikaci, můžete jich prostě spustit vedle sebe několik nebo prostě mít tam aplikaci, upravovat data a tak dále a tak dále. Také by to mělo být rychlejší než spojení přes X Windows. Nevýhoda je v zásadě v tom, že je to pracnější a pokud nemáte VNC klienta, tak je potřeba vlastně na začátku nainstalovat nějaký programek. Specifika pro uživatele Windows. Stejně jako uživatele Linuxu, i uživatele Windowsu musí mít nainstalovaného nějakého VNC klienta. Ten první krok, ten je vlastně stejný. Ve druhém kroku je potřeba, aby si uživatelé Windows správně nastavili vlastně údaje v puty. Tam je potřeba jako ten SSH server, jako adresu toho SSH serveru zadat ten výpočetní node. Nezapomenout přepnout autentizaci na volbu tunnels a umožnit forwardování portu. No a samozřejmě nastavit ta čísla portu, ten zdrojový prostě jenom číslo a destination nastavit jako localhost dvojtečka a zase to číslo portu. No a poslední krok, spuštění VNC klienta, to je stejné jako u uživatelů Linuxu, například Tide VNC Java Viewer je multiplatformový VNC klient, který můžou použít i klient Windows. A někde v rámci rozhraní toho VNC klienta je prostě potřeba akorát nastavit, aby se díval na localhost a na ten konkrétní port. Já tady mám video, které už teda tentokrát bych jako spustila, protože ten případ s VNC s vzdáleným desktopem je zajímavější než přes X Windows a méně triviální. Tak, doufám, že ho vidíte. Takže vlastně vidíte, že na začátku já mám otevřené už rovnou dva terminály. A v tom prvním se přihlásím jako obvykle na nějaký frontend, v tomhle případě na Skirita. Tak požádám si o interaktivní job, interaktivní úlohu, žádám teda o licenci MATLABu, protože se chystám spouštět MATLAB. Přidám si modul GUI a spustím vlastně VNC session. Tak vidím, že mi běží, nic nespadlo, takže super, přejdu na druhý terminál. Tak vlastně tam to po mně bude chtít heslo, tam zadám normálně svoje přístupové heslo do metacentra. A v tom posledním kroku spustím VNC klienta a řeknu mu, koukej se na localhost a na port 11874. Teď vyplňuju to VNC heslo, to ANHL, cosi. A vidím, že se mi otevřel ten splash screen vlastně toho desktopu. A když si otevřu terminál, tak vidím, že jsem se ocitla na Elmu 1.3. A vlastně na něm už teďka spouštím aplikaci normálně z příkazové řádky. A v reálu bych teda čekala poměrně dlouho, ono, než se MATLAB nastartuje, tak tam jsou tak aspoň 2-3 minuty, ale to samozřejmě jsem z toho videa vystřihla. No a je vidět, že se něco spustilo.
a něco se děje. Tak, dobře. Tak to byl vzdálený desktop a jako poslední z těch možností, které nabízíme, vlastně jak se dostat ke grafice, tak je takzvaný Open On Demand, což je nějaký interface přístupný z prohlížeče vyvinutý kdesi v Ohio a nasazený teda kromě jiného u nás. Jak to funguje? Přihlásíte se u sebe na počítači, otevřete nějaký prohlížeč a to je všechno. Jo? Můžete to brát úplně jako black box, vůbec vás nemusí zajímat nějaké technikálie, v zásadě prostě jenom prostě spustíte úlohu a neřešíte nic. Přístup nebo přihlášení provedete na stránce ondemand.cerit.sc.cz. Použijete k němu úplně stejné přihlašovací údaje jako na jakýkoliv frontend, prostě to svoje metacentrové username a heslo. No a ta uvítací stránka, ta hlavní stránka, kterou uvidíte, tu tady mám vlastně na tom slajdu, ta by měla vypadat nějak takhle a důležitá je ta horní lišta, kde vlastně máte drop-down menu, ze kterých potom vybíráte, co chcete udělat. V zásadě on-demand se dá použít i ke spouštění dávkových úloh, ale tam ten přínos jako pro uživatele, to trošku jakoby upozaďujeme tuhle možnost, protože tam ten přínos pro uživatele není tak velký, ta složitost jako s úpravou a spuštěním té úlohy je velmi podobná, jako když to děláte z příkazové řádky, kde je ten open on-demand opravdu výhodný, tak jsou ty interaktivní úlohy, které jako se díky němu, jejich spuštění se díky němu jako výrazně zjednodušuje. Jsou tam v zásadě u grafických úloh, ne interaktivní, grafické úlohy. Tak. U grafických aplikací máte dvě možnosti, jak je spustit. Některé z nich takové ty nejpoužívanější, třeba Ansys, MATLAB, VMD, Jupyter Notebook, RStudio Server, jsou tam jako přímé linky, na které vlastně jenom kliknete a prakticky jako na jedno kliknutí se vám spustí. Ty ostatní můžete spustit tak, že vlastně si spustíte interaktivní desktop, no a z něj potom přes terminál běžný modul add a potom jako příkaz ke spuštění té aplikace, tu aplikaci spustíte. Výhody jsou jako celkem asi zřejmé, že prostě je to taková velmi jako moderní a uživatelsky přátelské rozhraní, a které toho uživatele zbavuje nutnosti cokoliv instalovat nebo vlastně vůbec nějak řešit, co se děje pod povrchem. Konečně to taky smazává rozdíly mezi uživateli s Windowsy a s Linuxem, kteří vlastně doteďka uživatelé z Windowsy byli jako na metacentru vždycky tak jako mírně v nevýhodě, protože museli většinou dělat něco navíc nebo prostě nějak si poradit s tím, že se vlastně hlásí na Linuxové stroje. Nevýhody bych asi, protože se on-demand snažíme propagovat, tak jako neměla zmiňovat, ony prakticky jako nejsou nějak zásadní. Akorát řeknu, že teda v současnosti je on-demand nasazený jenom na části metacentrových strojů, vlastně jenom na Ceritu. Takže je omezený jako na některé stroje, ale není problém v případě jako uživatelského zájmu jako to jeho nasazení rozšířit. A pak jako pro hračičky, kteří rádi věcem rozumí a vědí, co dělají, no tak je tam prostě víc vrstev, takže se to může jevit jako takové zakuklenější a méně průhledné. Já tady mám pak dvě videa, jak se vlastně spouští v on-demandu MATLAB, jako i toho přímého prokliku i z toho interaktivního desktopu, takže já bych tady s dovolením ukázala to spuštění z toho interaktivního desktopu. Je to jako velmi podobné, asi nemá smysl tady pouštět oboje. Tak tady vlastně zpátky jsem nestihla ten začátek. Tak. Na začátku si vlastně na té horní liště pod záložkou Interactive Apps zvolím Interactive Desktop. Vyskočí na mě vlastně takový jednoduchý formulář, kde si můžu vybrat pár základních, opravdu základních parametrů, jako prostě wall time, počet CPUček, počet GPUček, paměť.
Případně, jestli chci uložit stav toho desktopu po skončení. Jakmile mi vlastně tady ten rámeček téhle úlohy jako zezelená a objeví se vpravo nahoře, že úloha je running, tak zároveň vlevo dole přibude tlačítko Launch Interactive Desktop. To obecně v tom on-demandu prostě takhle funguje, že jakmile už ta úloha běží a je spustitelná, tak vlastně tak vám tady vlastně přibude tohle tlačítko, na to normálně kliknete a vlastně dostanete se na interaktivní desktop. Na spodní liště je ikonka terminálu, tu rozkliknete a můžete psát vlastně příkazy, přidat si modul té vaší kýžené aplikace, tu spustit a měla by se vám vykreslit tak jako v tom předchozím případě. Já jsem si zvolila MATLAB, to je takový dobrý příklad, no a celkem asi jako k tomu není už co dodat. Tak, já se vrátím na prezentaci. Dobře, takže tím bych skončila ten on-demand. Mám tady teda ještě jeden slide, o kterém tady nebudu vykládat, protože to jsem tam dala spíš jakože, kdyby to někoho zajímalo, on je celkem si myslím pochopitelný. V některých případech je možné jako se dostat ke grafickému výstupu i pouhým přesměrováním proměnné display, ale to bývá jenom v některých případech. Takže to přeskočím. No a na závěr teda bych to tak jako nějak zhrnula. Představila jsem tady tři způsoby, jak se dostat ke grafice v případě, že potřebujete spustit grafickou aplikaci. První z těch způsobů je přes X-Windows, což je takový velmi jako rychlý a jednoduchý způsob, který využívá jenom systémové nástroje, není potřeba nic instalovat. Nevýhoda je v tom, že jako můžete takhle spustit jenom jednu konkrétní aplikaci a když ji nějak zhodíte nebo vám to nějak vypadne, tak jako se nemáte žádnou možnost restartu, prostě ta úloha se tím zařízne, takže tenhle způsob bych doporučila pro nějaké krátké úpravy, kde vám nebude vznikat nějaká práce, o kterou byste mohli jako přijít. Druhý způsob je přes VNC klienta si zřídit jako vzdálený desktop a v rámci toho pracovat. Tam je potřeba mít nainstalovaného VNC klienta u sebe na počítači a celkově je tam o pár kroků víc, ale výměnou za to dostanete vlastně restartovatelné spojení, které by mělo být oproti X-Windows ještě navíc rychlejší. Třetí způsob, vlastně relativně pořád ještě nový, u nás je Open On Demand, což je vlastně interface přístupný přes prohlížeč, který vlastně, jehož hlavní výhoda je v tom, že snímá z uživatele zcela nějakou nutnost rozumět technikálím nebo tam prostě v několika krocích něco instalovat a nastavovat. To je asi všechno. Já bych dala prostor otázkám. Tak Aneško, děkuji moc. Děkuji za pěknou prezentaci a poprosím o dotazy. Zatím jsem nezaznamenal žádné, tak výborně. Ano, pane Peško, dobře. Možná si bude vhodnější, když vám zkusím dát mikrofon. Rinku. Tak, možná zkuste položit. Haló? Ano, slyšíme se? No. Já jsem se chtěl zeptat, jak se odchází z toho prohlížečového desktopu, jestli to stačí zavřít jako prohlížeč, anebo jestli... Jakože když máte remote desktop, teďka nevím, jako přes VNC klienta nebo jako přes on-demand? On-demand. Zavřete vlastně... Chci se nějak odhlásit, nebo to stačí prostě zavřít?
tak můžete zavřít záložku. Tím se vám vlastně ukončí jakoby ta VNC session, která pod tím nějak běží. A kdybyste chtěla jako vyloženě tu úlohu zabít, jakože ji prostě ukončit jako takovou, ona pořád jako bude někde běžet, jo, dokud vlastně nevyprší čas. Takže kdybyste ji chtěl ukončit, tak si v on-demandu v rozhraní najdete na seznam jako úloh, které vám běží a tam se dá jakože delete, pokud chcete úplně ukončit tu úlohu. Aha, tak to je taky užitečný vidět, že když to zavřu, tak to vlastně nezabiju. No, nezavřete tu úlohu, ta úloha prostě vlastně pod tím běží nějaká interaktivní úloha, takže jako tu můžete buď to zabít, to je vlastně to v on-demandu jako to tlačítko delete, který tam někde vidíte. A nebo samozřejmě, kdybyste překročil třeba jako v rámci té interaktivní úlohy nějaký parametr, tak vám to taky může nuceně zabít PBSK. A nebo případně, když to prostě necháte běžet, třeba zavřete jenom okno, ono prostě poběží, tak potom je zabije PBSK až jako na vypršení wall timeu. S tímhle se jako jinak často setkáváme, že uživatelé vlastně, když pracují v on-demandu, tak si prostě něco spustí, provedou tam výpočty a pak jako zavřou to okno a pak jim vlastně chodí e-maily, vlastně informace o zabitých jobech, že jim prostě někde vypršel nějaký wall time. Je to vlastně jenom o tom, že oni jakoby nezabili výslovně tu úlohu a nechali ji doběhnout a pak se to typicky zabíjí na ten wall time. Děkuju, skvělý, jo. Díky. Tak, máme nějaké další dotazy? Já bych se možná Aneško zeptal. Já jsem v rámci on-demandu jsem viděl, že ten terminál, který se tam pustil, tak se spouštěl pod uživatelem root, což by možná mohlo být matoucí pro uživatele. Ten dotaz zní, jestli vlastně v rámci té interaktivní sessiony v rámci on-demandu, kde možná jsou privilegia roota, tak uživatelé vidí své domovské adresáře a dostanou se ke svým datům. Ke svým datům se určitě dostanu, to, že tam vidí roota. Já popravdě řečeno jako úplně nevím. Já mám pocit, že tam hraje nějakou roli, že se to prostě spouští z nějakého dokrovského image, jo, kde vlastně jako ti uživatelé, kde vlastně se, jako, nejste vlastně jako uživatel, ale jste vždycky jako root. No a svoje data, jako jo, určitě. Protože v rámci on-demandu se jako lze dostat i jako v rámci toho rozhraní ke storagím a jako tak no. Mělo by to tam být vidět. Jako, jo, není to někde uzavřený nebo odříznutý prostě od těch dat. Dobře, děkuju. Perfektní. Tak, dotazy k této části nemáme. Aneško, děkuju moc za pěknou prezentaci. A naváže kolega Honza Hojdekr, který bude povídat vlastně o části, o které už tady jako malinko nastínila Aneška v rámci toho, co se děje pod těmi nástroji, které představovala, nebo zejména v rámci toho on-demandu, podpora kontejnerových řešení. V podstatě, jak jsme si povídali od začátku té sekce, primárně metacentrum je vhodné pro gridové úlohy, když vám tenhle přístup nevyhovuje, máte k dispozici interaktivní úlohy a s grafickým prostředím a případně tomu, jako řekněme, nejdále v okamžiku, kdy vám nevyhovuje tohle gridové prostředí, tak se můžete dostat až ke cloudům, které tady byly lehce nastíněny Jirkou Vorlem v úvodní přednášce. A něco mezi tím jsou kontejnerová řešení, která jsou vhodná pro, řekněme, specifické typy úloh. A možná jste slyšeli Singularity, možná jste slyšeli spíše Docker nebo Podman. A o tomhle teď bude povídat Honza, který vám představí podporu kontejnerových řešení v rámci infrastruktur Metacentra a infrastruktur tady TSC. Takže Honzo, je to tvoje. Dobrý den, děkuji za slovo. Snad mě slyšíte? Ano. Výborně. Tak já navážu hned na toho roota, na to odpovím ten dotaz. Ano, je to přesně tím, že to běží v kontejneru, tím, že je to root, předpokládám, že to běží pod podmenem a jako root se dostanete ke storagím a svým datům. Takže ano, ano, je to tím a je to přístup k datům je zajištěn. Ale pojďme dál, vysvětlíme si to. Řekneme si právě, budu prezentovat řešení, nebo dříve řeknu něco o sobě ještě. Já pracuju v provoze Metacentra s částečným přesahem do user supportu. Takže to mě potkáte i na RTčku, odpovídám už dotazy uživatelů. Co se týká kontejnerových řešení, chtěl bych teď během těch pár minut
probrat, co jsou kontejnery, nějakou terminologii, kdo se s tím ještě nesetkal, abychom si ujasnili, co je co, jak kontejner využít v metacentru, navázat dalším nějakým rozšířeným zpracováním kontejnerů při vytváření imidží a k čemu všemu se dají kontejnery využít. Tak nejdříve, co je kontejner? Je to obdoba virtualizace, ale je to trošku jinde, je to posazené nad operačním systémem. Obrázek vpravo to ukazuje asi nejlépe, já ho považuji za vysvětlující, kdy v levé části jsou aplikace, které si můžete představit, že to jsou aplikace nebo úlohy spuštěné PBSkou a zelený obdélník je vlastně kontejner, který běží vedle nich a je izolovaný a může mít úplně jiné aplikace, než které máte k dispozici v metacentru. Tím, že si to prostředí připravíte. Připravíte si ho tak, že si připravíte image. Image je připravené prostředí, zkrátka nějakým způsobem si ho připravíte nebo k němu přijdete připravenému prostředí, řekneme si o tom dále. Když se mluví o kontejneru, je to běžící image, je to vždycky běžící instance. Někdy se to plete tyhle ty dva termíny, ale správně by to měly být, že kontejner je běžící image. Co se týká image, k imidžím se dostanete přes registry, nebo ideálně přes registry, asi nejsnáze, asi znáte Docker Hub, pokud používáte Docker, nebo jste o něm slyšeli, kde jsou volně dostupné imidže, jsou i další přístupy, případně i na file systému, to může být jeden soubor, něco jako image virtuálního stroje podobně. Základní řešení pro kontejnery, s kterými jste se mohli už potkat, nebo můžete potkat v budoucnu, tak je Docker. Docker typicky hodně používaný, něco jako standard kontejnerů, asi není potřeba nějak více prezentovat nebo ho vychvalovat. Zkrátka je to výborná věc na pracovní stanice, ale je velmi nevhodný do HPC prostředí, jako je metacentrum, na gridové počítání právě kvůli security, kvůli bezpečnosti. Určitě ale je dostupný Docker Hub a ukážeme si jak, to znamená ty zveřejněné imidži. O podmenu, tam co se týká metacentra a ceritu, tak vlastně na ceritu je dostupný podmen, právě je využívaný přes prostředí on demand. Jeho filozofií je, že zachoval user interface úplně stejný jako Docker. To znamená, kdo je zvyklý používat Docker, tak je pro něj podmen naprosto přirozená volba v HPC prostředí, ale má nějaké omezení. Třetí volba je Singularity, tu právě prosazujeme v metacentru, protože je přímo cílená na HPC prostředí. Dokonce mají zveřejněné nějaké heslo, že integrace je důležitější než izolace. A vysvětlíme si, jak to myslí. Singularity má trochu nevýhodu oproti podmenu, že image, které jsou pro Singularity, tak je vlastní formát, který není podporovaný ničím jiným. Co je výhoda, není problém zpracovat Docker image do Singularity formátu jedním příkazem. Tak proč používat Singularity? Je to přesně, jak jsem řekl, připravíte si prostředí. Připravíte si prostředí, které chcete používat a opakovaně ho používat. Tím, že image je vlastně jeden soubor, dokážete ho jednoduše nazdílet s kolegy nebo i pro sebe si ho uložíte a za půl roku obnovíte stejný výpočet pro nějakou kontrolu třeba nad novými daty. To je asi ta motivace. Co Singularity umí, tak právě v HPC prostředí umí podporovat úlohy, které počítají přes více strojů, MPI, OpenMP, umí využívat InfiniBand, umí připojit hardware jako GPU karty, co si ukážeme v následující prezentaci. Jak to používat? V zásadě buď použijete image připravené někým, někde zveřejněné, typicky z toho Docker Hubu, nebo vám připraví kolegové, nebo a můžeme i pomoci na user supportu svou vlastně image podle vašeho zadání připravit, pokud nás o to požádáte. A nebo si můžete image vytvořit. A to buď na svém vlastním PC, které potřebujete routa, potřebujete
administrátorský účet pro vytvoření Singularity Image, anebo v Metacentru, na to máme vyčlenění stroj, do kterého můžete dostat přístup a tam si vytvořit vlastní image. Jsme v praktické sekci, tak já jsem vybral příklad, na kterém ukážu, jak připravit aplikaci pro sebe. Zvolil jsem nástroj FFmpeg. Jestli neznáte, je to nástroj, který umí převádět multimediální soubory, formáty mezi sebou, extrahovat audiostopy z videoformátů a podobně. Když jsem se podíval a hledal verze, tak v Metacentru máme modul, který je z roku 2017 ve verzi 2.4. V Docker Hubu jsou dostupné verze od 2.8 do 4.2, v zásadě jakou si vyberete, tu můžete mít. V distribuci Debian je verze 4.1.6 a současná poslední verze je verze 4.4. Ukážeme si různé způsoby, jak tyhle ty verze si připravit jako image a používat. První příklad mám s podmenem. V zásadě je to omezené na stroje Cerit.sc, jak už začala Aneška s Open On Demandem, a má úplně stejné parametry jako Docker. To znamená, v příkladu v okýnku vidíte, že ten příkaz je vlastně stejný, který byste spouštěli v Dockeru, a dojde na závěr ke spuštění FFmpegu ve verzi 4.2.4 podle image, kterou jsme si zvolili. Jak už jsem naznačil, uvnitř kontejneru v podmenu běžíte pod uživatelem root a pouze root má přístup na vnější storage, do vnějšího prostředí, jako vy uživatel, který jste to spustil z vnějšího prostředí. Pokud chcete používat dávkové úlohy, připravili v Ceritu podmen wrapper, což je nějaký skript, který vám usnadní pouštět PBS joby v podmenu. Tak pokud někdo používáte podman, zkuste Wiki. Budeme se dál věnovat singularitě. Když vezmu první příklad, úplně stejný, vlastně, co jsme předvedli v podmenu, tak je tam jenom jiný formát image, kde ta adresa image je s nějakou předponou Docker a udělá vlastně to samý. Stáhne image, stáhne vlastně z Docker Hubu layers, převytvoří vlastně z Singularity image file formát a spustí vám verzi 4.2.4 stejně jako v předchozím případě. Tahle ten případ je, kdy vlastně spouštíte image přímo z Docker Hubu. Image se ukládá do cache, cache nemusí být stálá, někdy si ji smažete, někdy prostě zkrátka to není vhodné spouštět napřímo. Tak jak vytvořit ten soubor image pro Singularity? Je to velmi jednoduchý příkaz build, název souboru, kam to chcete uložit a z čeho chcete vyjít. Pokud sestavujete image takhle napřímo z nějakého formátu, neděláte v tom žádné úpravy, tak nepotřebujete se přihlašovat na Builder Metacentru. Děláte to jako uživatel přímo v Metacentru. Tenhle ten příkaz spustí, stáhne image, uloží do souboru, který máte. Následně image spustíte opět příkazem run, stejně jako když spouštíte z Docker Hubu, jenom parametrem je jméno souboru. Pro spuštění příkazu si následně můžete udělat třeba alias ffmpeg 4.2 s touhle hodnotou a při zadání příkazu ffmpeg ve svém příkazu se vám pak spustí, jak chcete. To znamená, takhle velmi jednoduše dostanete aplikaci z Docker Hubu do svého prostředí, do jednoho souboru, který se jmenuje SIF a nebo který si pojmenujete, uložíte do svého adresáře a můžete používat. Tak, když půjdeme dále, jak vytvořit vlastní image? Je to už trošku složitější, možná trošku pro někoho komplikované, ale ukážu, že jsou to tři jednoduché kroky, které nejsou až tak náročné a dá se to zvládnout. Takže musíte používat stroj Builder Metacentrum.cz, řekněme, že to je kvůli bezpečnosti, kdyby byl velký zájem, asi bychom to dokázali rozšířit
dále, ale zatím postačuje. První předpoklad je, že na builderu musíte používat Scratch DIR. Ve Scratchi pod svým uživatelským jménem je to z toho důvodu, že když vytváříte image, potřebujete tam přístup k lokálnímu file systému a nefunguje to na NFS, to znamená ve storage. Příprava image probíhá ve třech krocích, kdy si vytvoříte takzvaný sandbox příkazem s parametrem -f -s. -f je parametr fake root, -s je právě, že vytváříte sbox, což je adresář, do kterého se uloží adresářová struktura vlastně celého kontejneru. Můžete si ji pak prohlídnout. Poslední parametr je, z jakého image vycházíte. Tady jako příklad jsem dal Debian Buster. Může tam být samozřejmě Ubuntu, CentOS, co podle vaší volby. Potom v druhém kroku si vlastně spustíte kontejner, požádáte o shell a s parametrem vlastně adresáře, který jste si vytvořili, a dostanete shell uvnitř kontejneru. V tomhle kontejneru pak funguje veškerá administrace, řekněme, Linuxového systému. Můžete instalovat balíky, překládat, mazat, zapisovat data. Co tam zkrátka vytvoříte, to v něm bude uložené. A poslední krok je, že tenhle adresář, který jste vytvořili a upravili, tak ho přepíšete, vlastně sestavíte z něho image, singularity image file, opět podle vašeho názvu. Takže relativně jednoduché tři kroky, ukážeme si nějaký příklad. Opět budu pokračovat s FFmpegem. Začneme prvním příkazem, sestavíme sandbox, celkem jednoduchá věc. Je tam spousta výpisů, musel jsem to zkrátit, aby se nám to sem vešlo, ale je to velmi jednoduché. Když se dostanete do běžícího kontejneru, tak v Debianu apt update, apt install ffmpeg nainstaluje veškeré závislosti a potom kontejner opustíte a máte připravený sandbox, který pak jednoduchým příkazem sestavíte do image, do jednoho souboru. Následně otestujete, že to je přesně, co jste chtěli, že to běží tak, jak jste potřebovali, a můžete opět vytvořit ffmpeg alias a spustíte si verzi 4.1.6 přímo z Debianu. Tak ruční úprava image samozřejmě není úplně triviální, hlavně to nechcete dělat pořád, takže existuje podobná věc jako Dockerfile pro Singularity, říká se tomu Definition File. Má to i podobný formát, ale není to úplně zaměnitelné, ale v zásadě příklad tady vpravo je pro ukázku, kterou jsme měli na předchozím slajdu. Nainstalujete balík FFmpeg do Debianu, dají se uložit do image nějaké další informace, k čemu tento image byl vložen, autor. Odkažu vás na dokumentaci, pokud vás to zajímá, určitě je to používané. Z definition file vytvoříte image jedním příkazem, opět příkazem build, a protože to není hotový image někde v Docker Hubu, tak to opět musíte dělat na builder-metacentrum.cz s parametrem -f. Dostanete opět SIF file, který opět jednoduše spustíte a získáte verzi 4.1.6 z Debianu. Tak příklad složitějšího definition fileu pro překlad FFmpegu poslední vydané verze snapshotu připravil jsem podle návodu přímo na stránce FFmpegu na jejich wikině. Může to vypadat takhle, stahuje se prostředí, včetně knihové na překladačů, vše si přeložíte, zadáte run script a dostanete image s poslední verzí 4.4. Definition file dokáže být velmi komplexní. Pokud byste se dostali třeba k nějakému připravenému Docker fileu, rozuměli jim, tak
velmi podobné věci, včetně multistage, jdou zadat v definition file pro singularity. V případě, že se naučíte používat definition file, znamená to, že nemusíte ukládat image. Můžete šetřit místo na disku, ať už na svým počítači nebo někde na sdílených složkách. Pokud si uložíte textový soubor, tak z něho vždy jednoduše opakujete vlastně vytvoření image, kterou už jste někdy měli. Dá se to dobře verzovat, jsou to textové soubory, takže doporučuji používat. Teď si vysvětlíme, co je to heslo integrace, že integrace je důležitější než izolace. Izolace kontejnerů je vlastně z jejich podstaty, je to virtuální prostředí, to znamená, neumí a neměli by interagovat s okolím, a stejně tak okolí by nemělo mít možnost zasahovat do běhu kontejneru. Ale v HPC prostředí samozřejmě to může být velmi omezující. Proto ta integrace, konkrétně v Singularity, je na mapování cest. Jedna z těch funkcí, kdy parametr minus B si namapujete cestu, kterou potřebujete. Můžete i změnit vlastně tu cestu, jak se jmenuje, můžete si vytáhnout adresář někam výše, případně některé programy předpokládají například v root adresáři, adresář data, tak si to tam jednoduše namapujete. Homedir si můžete změnit podle vašeho přání, to znamená, když jste zvyklí používat všechna data z úložiště Storage Praha 1, tak si to do každého vašeho kontejneru můžete připojit jenom parametrem. V metacentru právě máme nastaveno jako default, že se připojuje storage, připojuje se TMP adresář, který teda, kde tím se dostáváte do toho, že tam máte stále ten limit 1 GB z PBSky, nebo v root file systému, vlastně v kvotě, a připojujeme home adresář, který máte na daném stroji, kde se kontejner spustí. Klidně si doporučuji tenhle ten H parametr si přepsat podle vašich preferencí. Co je výhoda Singularity, nebo aspoň velmi, já jsem si vlastně ani neuvědomil, že by to mohlo být jinak, protože je to naprosto přirozené, proměnné prostředí, tak Singularity přenáší do kontejneru prakticky všechny, které máte ve vnějším prostředí. Tak vede to na to, že se nemusíte starat v zásadě o nějaké nastavení, které vám dodává PBS, zkrátka objeví se i uvnitř kontejneru. Další vlastnost je, že umí Singularity přímo spolupracovat a namapovat GPU karty, ať už parametrem minus NV pro NVIDIA, tak i pro AMD ROCm pro nové grafické karty. Sice nemáme metacentru, ale Singularity je připraveno. Jak vypadá přístup do storage adresáře? V horním okýnku je vidět při spuštěném shellu, že zapíšu soubor do svého home adresáře v Praze 1. Po opuštění kontejneru ten soubor tam je a je zapsaný tak, jak jsem si ho představoval, to znamená včetně zápisu, všechno bez problémů funguje. Ve spodní části je ukázka právě proměnných prostředí, kde je výpis PBS proměnných uvnitř kontejneru. Máte tam vlastně počet GPU, počet CPU, job name, zkrátka to, co občas potřebujete v úloze využít. Tak, shrnu to, co jsou kontejnery. Je to nezávislé na modulech, které v metacentru jsou, které v metacentru máte k dispozici. Můžete si udělat vlastní prostředí pro skupinu, se kterou spolupracujete na pracovišti, ať už u vás, nebo řeknu s ostatními institucemi, to možné sdílet velmi jednoduše prostředí. Díky definition files dokážete udržovat vlastně verzovanou historii vašich prostředí, kde můžete opakovat výpočty velmi jednoduše a vlastně ta opakovatelnost toho prostředí je jedna z velkých výhod kontejnerů. Tak, jestli máte nějaké dotazy?
Děkuji, Honzo. Poprosím o dotazy. Zatím žádné nemáme, tak jsou nějaké. Já možná, než je, případně se píšete, tak si dovolím já dotaz. Honzo, v okamžiku, kdy si uživatelé vyrobí nějaký image v Singularity ku příkladu, tak vlastně často dávkové úlohy spouští v nějakém, řekněme, větším množství, když třeba, já nevím, zpracovávají větší množství dat nebo optimalizují nějaké úlohy nebo něco takového. To znamená, to jsou třeba, já nevím, od jednotek až po desítky, stovky takovýchhle úloh paralelně běžících. A lze tohle realizovat i s jedním vytvořeným imidžem, to znamená, můžu si vlastně spouštit paralelně vícero úloh, které vychází ze stejného imidže, používají stejnou aplikaci? Přesně tak. A je to princip Singularity, může běžet těch kontejnerů běžících vedle sebe na jednom stroji mnoho a navzájem se neovlivňují. Výborně, děkuju. Dotazy zatím žádné nemáme, takže vlastně teď se posouváme, s Honzou se ještě úplně neloučíme, posouváme se z, řekněme, funkcionality metacentra, která vám umožňuje jakoby mít trošku mezistupeň mezi tím gridovým prostředím a mezi cloudovým prostředím, takže si můžete v rámci gridového prostředí spouštět aplikace vyžadující nějaké speciální knihovny, a případně aplikace, které v metacentru nemáme, tak jak vlastně tady o tom Honza povídal. A posouváme se do prezentace, která vám má představit vlastně aktuální, velmi trendy, velmi aktuální způsob práce, řekněme, výpočtu, a to s využívaním nebo práci s umělou inteligencí, trénování sítí, a to vše s využitím akcelerátoru, k příkladu grafických karet a NVIDIA Cloudu. Takže Honzu poprosím ještě o jednu tuhle prezentaci. Děkuji za slovo. Tahle ta prezentace volně naváže právě na Singularity a řekneme si o možnostech počítání na GPU kartách, včetně příkladů, jak využít aplikace pro umělou inteligenci, deep learning, machine learning. Takže pojďme na přehled GPU karet v metacentru a v Ceritu a PBS prostředí. V pravé tabulce je seznam klastrů metacentru a centru Cerit s vypsaným GPU modelem plus nějaké technické věci, kolik mají jader, paměti a poslední sloupec, takzvaná compute capability, která je pro každou kartu specifická, nebo pro každou generaci karet specifická. Tím se dostávám k dotazu vlastně z první přednášky, odpovím. V PBSC máte jsou k dispozici dvě fronty GPU, Meta PBS a Cerit PBS. Přibližně před měsícem se nám podařilo sjednotit prostředí a pro uživatel, který používá GPU, tak už nemusí řešit, že by chtěl využívat konkrétní kartu z Ceritu nebo z Meta, zadá úlohu a úlohy mezi těmito prostředími mohou migrovat. Migrují zcela automaticky podle požadavků, podle toho, jak jsou fronty plné. Myslím si, že to je velmi, velmi dobrá vlastnost, ale je dobrý o ní vědět. Proto na ní upozorňuji. PBSC o GPU žádáte příkazem NGPUs, což je počet grafických karet, které dostanete přidělené, a parametrem GPU capability. To je ten parametr v posledním sloupci. Znamená to, co ten konkrétní hardware umožňuje vlastně počítat, nebo nějaké jeho vlastnosti. Souvisí to i s novým softwarem, kdy se stane, že se spustíte software, který odmítne běžet třeba na Teslách K20, protože zkrátka už je to starší karta a nepoběží. Takže omezení úloh nebo omezení GPU karet, které chcete používat, je dobré dělat právě přes parametr GPU cap. Pokud chcete konkrétní model na konkrétním klastru, tak máte v PBSC možnost volbu CL, podtržítko jméno klastru, případně konkrétní stroj, kde kam se tedy hůř potom už dostanete, kdy ten stroj může být zabraný. Aktuálně v metacentru i Ceritu máme CUDU 11.2 a drivery 463.9. Je to vlastně poslední, co aktuálně, ne úplně co aktuálně je, ale
11.2 je poslední verze, která je řeknu, hodně používaná a podporovaná i na nejnovějších kartách A100. Tak A100 zmíním, už jsme o nich dneska slyšeli, je to asi nejvýkonnější karta dnes na trhu, no, na klastru ZIA, jich je pět nodů po čtyřech kartách. Velkou výhodou těchto karet právě pro počítání pro umělou inteligenci je dostupnost vlastně Tensor Cores, které výrazně zrychlují počet. Tak v PBS Jobu, když si rezervujete GPU, tak ji vždy dostanete přímo pro vás. Neexistuje možnost, že byste ji s někým sdíleli. A její přidělení je přes nastavenou proměnou CUDA Visible Devices. Nesnažte se tuhle proměnou nikdy přepsat. Obvykle se stane to, že jinému uživateli vlezete do výpočtu na jemu přidělené grafické kartě. Dejte pozor i na cizí kódy, které třeba přebíráte nebo si chcete vyzkoušet. Někdy vůbec nepočítají s tím, že máte tuhle tu proměnu nastavenou napevno a nastavují si ji buď na první kartu nebo dokonce na všechny, které v systému naleznou, a pak tím omezujte ostatní uživatele. Aktuální trend v GPU výpočtech ze single node, single CPU, se dostáváme díky náročnosti výpočtů a velikosti dat až do multinode, multi-GPU, což vede i na úpravy hardwareu. Kdo jste sledovali dopolední přednášku, bylo to tam vysvětleno, že dnes karty mají speciální propoje křížem, každá s každou pro rychlé přenosy dat mezi kartami. Zvláště A100 s tím přišli na trh velmi a je to velká pomoc právě pro multi-GPU úlohy. Co nás čeká z GPU, tak letos by měl být pořízen nový GPU cluster a zvažujeme zavedení proměnné GPU MEM, což je velikost paměti, když se vrátím, tak karty mají různě velikou paměť a někdy je dost omezující pro uživatele, že například přes GPU CAP 75 se dostáte na kartu, kde očekáváte 16 giga a vy můžete dostat pouze 11 GB a tu úlohu to může velmi omezit. Takže zvažujeme to a připravíme pravděpodobně další parametr. Když se podíváme na výpočty umělé inteligence, machine learning, deep learning, tak v současné době jsou velmi oblíbené frameworky, které vás odstiňují od všech technikálí, jak GPU počítají a velmi jednoduše dokáží počítat na GPU kartách zkrátka několika příkazy. TensorFlow, PyTorch, Caffe, mnoho dalších. V Pythonu je mnoho modulů, mnoho závislostí, dostanete se určitě k nějakým úlohám, které vyžadují konkrétní verze, konkrétních modulů a s nimi nejsme schopni v metacentru takový program někdy ani spustit, protože máme nastavené moduly s nějakými verzemi a vaše prostředí zkrátka vyžaduje úplně něco jiného. Právě proto jsou vhodné kontejnery a pro kontejnery nabídla NVIDIA celé prostředí, které se jmenuje NVIDIA GPU Cloud, ve kterém nabízí kontejnery právě z frameworky a jsou optimalizované, připravené, verzované mnoho měsíců zpátky s různým stářím a můžete je používat. Tak NVIDIA GPU Cloud, pokud neznáte, je to na adrese na webových stránkách, které jsou tady uvedené. Je to zdarma k použití, musíte jenom odsouhlasit nějaké podmínky použití. Není to nic přísného, čeho byste se měli bát. Pro vědecké účely je to naprosto, naprosto dostačující. Jsou tam zveřejněné dokrovské image, je to opět přes Docker, ale současně garantují, že pod singularity v HPC prostředí tyto image fungují. Updatované image jsou obvykle každý měsíc. V zásadě za poslední rok jsem viděl, že přeskočili asi jeden měsíc ve verzích. Jinak každý měsíc vydají novou verzi s novinkami a
kopírují vlastně vývoj frameworků, který je a zahrnují vlastně do imidží. To znamená, nepotřebujete se starat o instalaci vlastních modulů a splnění závislostí. Hlavní frameworky TensorFlow, PyTorch máme už připravené v úložišti pod CVMFS na téhleté adrese. Tam se dostanete přes Storage Singularity nebo CVMFS Singularity metacentrum.cz. Tak můžete je využít, je to v několika verzích. Nemusíte je stahovat. Je to trochu úspora času, pokud to budete používat. Pojďme na příklady, když jsme v praktické sekci. Zde ukážu nějaký rychlý výpočet v PyTorch. Je to výpočet jazykového modelu, je zveřejněný vlastně přímo pro tenhle toolkit PyTorch. Zažádám o úlohu, interaktivní úlohu ve frontě GPU, zvýrazněno zeleně GPU Capability 80. To je vlastně, je to ten nový klastr ZIA, jinde vlastně jinde karty s 80 nejsou. Zažádám si o Scratch, o nějaký 8-hodinový čas. Po přidělení úlohy spustím kontejner. Nesmím zapomenout na parametr pro GPU, pro NVIDIA. Připojím si Scratch dir, v kterém budu pracovat, a URL nebo URL cesta k imidži, kde je uložená. Po přepnutí do Scratch dir už jenom spustím ten test, který chci udělat, to znamená stáhnu si ho z Gitu, spustím příkaz, který jsem si vyhledal v README. Důležitý parametr batch size souvisí s velikostí GPU paměti. Pokud počítáte na GPU, asi to znáte, vždy je ho dobré nastavit tak, abyste vyplnili celou GPU paměť. Je to trochu heuristika nebo trošku zkoušení, jak na které kartě to bude fungovat. Někde to má výrazný vliv na rychlost, někde je výpočet postavený, že to takový vliv nemá, záleží na úloze. Tak konkrétně tahle ta úloha s nastavením 40 epoch a nějakou velikostí testů běžela 10 minut nebo 9 minut, necelých 10 minut na kartě A100. Když se vrátím k výkonu A100 a Tensor Cores, tak pokud Tensor Cores vypnu, je to nastavení proměnné, dostanu se na čas úplně stejné úlohy na téměř dvojnásobek. To znamená, jenom Tensor Cores na A100 dokázali tuhle úlohu zrychlit dvojnásobně. A když stejnou úlohu provedu na T4, což jsou grafiky v klastru Adan, tak stejný čas, stejná úloha trvá téměř 90 minut, to znamená, dostáváme se na téměř desetinásobek času na kartě A100. Takže ten pokrok v hardwareu pro GPU výpočty je naprosto zřetelný a směřuje to k opravdu velkým urychlením. Karta T4 nemá možnost využívat Tensor Cores, takže tam nemá smysl tohle nastavení vůbec dělat. Tak další příklad z TensorFlow, abychom si ukázali ještě druhý hlavní framework. Zde si ukážeme i instalaci Python modulů, které nemusíte instalovat vždy do imidže složitým postupem, který jsem ukazoval v předchozí prezentaci. Spustíme si úlohu, zažádáme opět o GPU na klastru ZIA nebo o karty A100. Spustíme si kontejner a přes příkaz pip install nainstalujeme vlastní moduly, které potřebujeme pro test. Díky tomu, že pip instaluje do home adresáře, tak se instalují do prostředí mimo kontejner, to znamená do standardní storage pod vaším home adresářem a zůstanou tam i pro příští spuštění kontejneru. Celkem zajímavá vlastnost pro instalaci těchto Python modulů, to znamená obohacení o nějaký modul, který není přímo zveřejněný v NGC, v NVIDIA GPU Cloudu, není žádný problém, nepotřebujete se učit sestavovat nové imidže, jde to i takhle velmi jednoduše
provést. Pokud budete používat více verzí, naučte se používat Python User Base, který přepíše tuhle tu cestu, kam se ukládají nainstalované moduly, a můžete si potom přepínat prostředí pro různé kontejnery, které používáte. Tak, daný výpočet už je velmi jednoduchý, je to v Pythonu, opět několik příkazů s nějakým nastavením batch size pro nějaké délky sekvencí a dostanete výsledek. Celkem zajímavý u tohle testu Transformers, což je speciální typ neuronových sítí, zajímavý, že se začíná prosazovat framework PyTorch, že už je rychlejší, dostanete přibližně i dvakrát rychlejší časy ve zpracování než v TensorFlow. Tak, už bych to asi jenom shrnul, proč používat NGC image. Pro umělou inteligenci, pro frameworky jako Python, jako TensorFlow, PyTorch, získáte neocenitelně jednoduchý nástroj nebo postup, jak se dostat k nejaktuálnějším verzím s žádnou námahou. Zkrátka si jenom použijete image a všechno máte připravené, zoptimalizované, funkční. Je to výborně dokumentované. Pokud byste se zajímali o nějaké verze, nějaké speciality v konkrétních verzích, proč to někde šlo, nešlo, mají zveřejněnou na webu výbornou dokumentaci. Můžete z těchto Docker imidží, které jsou zveřejněné z NGC, si udělat vlastní odvozené. Je to přes postup, který jsem zveřejnil, vezmete jako zdroj vlastně, jako zdroj vezmete image z NGC a nainstalujete si do toho, co potřebujete. A samozřejmě další opět opakovatelnost výpočtu je naprosto zásadní, protože vezmete starší image a počítáte z minulou verzí. To velmi jednoduché. Jestli jsou nějaké zápory, já jsem na ně zatím nenarazil. Je to velmi funkční a rád si poslechnu, pokud jste někdo narazil na něco. Když shrnu, co dělat a nedělat při GPU výpočtech v metacentru, používejte GPU fronty a nezapomeňte, že se mezi nimi úlohy migrují. To znamená, není potřeba řešit, že chci A100 a musím se přepínat na cerit. Není to potřeba. Využívejte parametr GPU capability. Nepoužívejte, pokud to není nutné, vždy si nad tím zamyslete. Viděli jsme to u mnoha úloh, že žádají konkrétně o cluster ADAN. To znamená, ADAN cluster je potom přetížený a karty A100, které jsou výrazně rychlejší, řeknu, že tam nedělají nic a přitom se na ně dá dostat během pár vteřin. Proměna CUDA Visibility Devices, už jsem o tom mluvil, nešahejte na ní, nenechte ji změnit ani třeba cizím skriptem, způsobíte tím problémy. Pravděpodobně vám nepopadají skripty, ale bude to pomalejší jak pro vás, tak pro ostatní uživatele. Při ladění úloh používejte nástroj, přihlašte se na stroj, který máte přidělený ještě v druhém terminálu, použijte tool NVIDIA SME, jestli vám ta úloha, kterou jste si připravili, běží tak, jak má, jestli využívá dostatečně paměť, jestli je GPU zatížená, a zkuste to poladit. Pomůže to výrazně pro rychlost výpočtu. Co je důležité připomenout, GPU karta poslední A100 není vhodná pro všechny joby. Vždy si to třeba otestujte, nebo až budete znát trošku, jak vaše úlohy počítají, nevždy je vhodné žádat jenom o nejnovější kartu. Někdy některé úlohy běží třeba stejně rychle na GPU kartách, které jsou starší a pak i méně vytíženější, dostanete se na ně dříve. Kam směřují výpočty na GPU? Určitě Tensor Cores a multi-GPU jobs. S tím už se potkáváme, už máme i v RTčku požadavky od uživatelů, kteří už to dokázali spustit i v prostředí metacentra, takže lze to, pokud to potřebujete pro své úlohy, není to problém. A velká otázka je, jak bude vypadat AMD s novými kartami MI100, mají také tenzor jednotky a výkonově jsou minimálně na hranici A100.
celkem zajímavé, že dopoledne jsme slyšeli o finském superpočítači, který se připravuje, tak do něho se připravují právě tyhle ty karty. Nebude od NVIDIA. Co bude asi velká neznámá pro uživatele, tak to je používání ROCm, což je knihovna ekvivalent CUDA. Ať se snaží být podobný, AMD připravil dokonce nástroj na převod CUDA do ROCm, tak to úplně jednoduché není, něco funguje, něco úplně ne. Hlavní frameworky PyTorch, TensorFlow už jsou zveřejňované, Docker image už s tím jde počítat, takže asi to nějak půjde, zatím to je trošku komplikované, kdybyste se k tomu někdy dostali. Tak, vaše dotazy, prosím. Máme něco? Tak, děkuji, Honzo. Dovolím si rovnou navázat na to, co povídal teďko. Jeden dotaz, tady, který tady máme, tak je, zde je možné využít více GPU v rámci NGC. Ty jsi o tom trošičku mluvil teďko na konci, tak jenom kdybyste ho komentoval. Ano, ano. Dostanete přesně tolik GPU, kolik vám přidělí PBSK, to znamená přes proměnu CUDA Visible Devices, která se propadne do kontejneru a můžete počítat, nastavíte se jenom v úloze, že chcete využívat. Obvykle tam je nějaká volba ve skriptech, že chcete využít 2, 3, 4 karty, není to problém. Dobře, další dotaz je na GPU zapnuté ECC, Error Correction, a respektive je možné zapínat, vypínat? Takový detail jsem neřešil, myslím si, že tam ECC někde je, ale jak je to, jestli je to na všech kartách, nevím. Dobře. Můžu zjistit, ať mi případně tazatel napíše napřímo a zkusím o tom něco zjistit. Dobře, a pak tady mám dotaz, je, nebo realizovali jsme v rámci metacentra nějaké výkonnostní srovnání při použití Dockeru pod jména Singularity versus nativních binárek, poněvadž pan tazatel, zajímala by ho režie vlastně těch démonů, které tady jako ošetřují kontejnerové řešení a tak dále. Ano, srovnával jsem to v zásadě pro ten daný běh úlohy, je to téměř neznatelné. Tam nenajdete vlastně rozdíl. Kde je výrazný rozdíl, tak je při startu a ukončení úlohy. Tam samozřejmě, pokud budete pouštět 1000 úloh, tak se vám 1000x napočítá několik vteřin, než se spustí Singularity kontejner a tam potom je ta ztráta jako napočítaná. Jako pro konkrétní úlohu jde skutečně o ten start a ukončení, o nic jiného. Výkonově je to takřka stejný. Dobře. A ještě jeden dotaz. Jestli lze využít funkcionality NGC obrazů v prostředí on demand, respektive ve spojení s Jupyter notebooky. To je shodou okolností dotaz, který jsem měl připravený já, respektive kolem grafických prostředí, takže jestli by se jenom krátce teď už mohl komentovat. Určitě, dokonce na wiki stránkách metacentra je dokonce zveřejněn i skript, který dokáže spustit Jupyter notebook na daném stroji a pošle e-mail uživateli, jak se do Jupyteru dostat. Určitě o Jupyter notebookách bude mluvit teď kolega, takže ale ten skript je zveřejněn na Wikině nebo je dostupný na úložištích. Stačí vyzkoušet, pokud byl nějaký problém, tak se stačí ozvat přes RTčko a vyřešíme určitě. Perfektní. Honzo, děkuji moc. A přesně využiju ten tematický můstek, který jsme si tady teďko zmínili, a to Jupyter notebooky. To znamená jakýsi způsob toho, jak můžete si analyzovat data, můžete si zjišťovat, co a jak vlastně zkoušet spouštět nějaké dílčí funkcionalitu a výpočty zpracování. To vše vám vlastně tady představí kolega Aleš Křenek z Centra CERITESC, který vám poví o tom, k čemu můžete tyhle Jupyter notebooky využít a co všechno vám vlastně vám můžou pomoci a jak vlastně zejména v prostředí Metacentra CERITESC s tím pracovat. Aleši, máš slovo. Díky za slovo. Já se tady pokusím nastavit sdílení obrazovky v tomhletom nástroji a rozjedu to jako takové, respektive já začnu ještě někde se Zoomem a požádám vás o zahřívací otázku a otázku pro nás kalibrační, která nám řekne, jakou zkušenost se
s notebooky máte a generálský efekt je dokonalý, protože mě tady zmizelo to tlačítko, kterým se spouští ten pol. A někdo mě zachránil, udělal to za mě. Takže prosím, jenom alespoň nějaký statisticky významný vzorek účastníků semináře, kdyby nám tady odpověděl, kolik znalostí o Jupiterových notebookcích mezi vámi je. Vidím, že tam se ukazuje jakási nezanedbatelná část lidí, pro které je to něco nového a respektive s tím mají částečnou zkušenost. Já si myslím, že máme přes 60%, takže jako konec konců s tím hlasováním už nemusím dál zdržovat a můžeme jít na to. Takže ukazuje mi to, že má smysl jít do detailů od začátku. Takže já to tady někde zkusím zvětšit. A můžeme jít na to. Takže Jupiterový notebook je podle definice, kterou najdete na webu, webová aplikace, která dovoluje vytvářet a sdílet dokumenty, které mimo dokumentu jako takového obsahují také živý kód. No a protože nechci kázat vodu a pít víno, tak tahle ta prezentace je udělaná také jako Jupiterový notebook, takže tady mám v tuto chvíli tu ukázku živého kódu a když na ní zmáčknu Enter, tak ho spustím a odpověď na základní otázku života vesmíru a vůbec mi spočítá. Není to ten produkční běh, je to tedy jenom aproximace, ale do toho do těch 7,5 milionů let se nebudeme pouštět. Tak základní případy užití těch notebooků bych si dovolil klasifikovat na tři. Jeden je soukromý, jenom pro mě a pro mě osobně je to velmi užitečné, protože já mám občas s pořádkem trochu problém a ty notebooky mi ho pomáhají držet. Další je spolupráce v menší skupině se svými studenty v laboratoři, sdílení nějakých myšlenek, předávání kódu, diskuze nad ním a takhle a zase to dovoluje zachytit to, co se tam děje. No a vyšší level je potom, když jdu z kůží na trh a tu svůj vytvořený postup chci někde ukázat širšímu publiku, ať už jako doplňující materiál ke článkům, anebo součást nějakých přednášek určených širšímu auditoriu a ty základní principy tady platí stále. Je to kombinace strukturovaného textu a kódu. Já tady uvedu svoji zkušenost před pár lety, která mě naučila ty notebooky používat. Během konference jsem dostal nápad, jak vyřešit jeden z problémů, na kterým už jsme nějakou dobu přemýšleli. Ten základ toho nápadu jsem realizoval v hotelu přes noc, ono to jakž takž fungovalo, zhruba do týdne se to tak nějak vyladilo, no a potom jsem se z konference vrátil, musel jsem dohánět zanedbané resty, vrátil jsem se k tomu za měsíc, no a vrátil jsem se k něčemu takovému, jako je tady ukázané v tom terminálovém okně. Prostě hromada nějakých datových souborů, nějaké skripty, nějaké adresáře pojmenované způsobem, který už mi potom měsíci nic neříká. A já jsem nebyl schopen v ty výpočty, kde jsem věděl, že tady je to implementované, nedokázal jsem to rozběhnout. Na shodou okolností na té samé konferenci se taky mluvilo o těch Jupiterech. Takže jsem si říkal, tak dost a zkusím to udělat pořádně. A budeme ten postup trochu utřídit tak, aby zůstal zdokumentovaný a dalo se na něm bavit dál a dal se reprodukovat. A konec konců, když se dostanu dneska k tomu pokročilému příkladu, tak to je ono, co z toho vzniklo po asi dalších 2 letech.
Notebook je prostě poznámkový blok v tom pravém slova smyslu. Já si tam můžu psát prostě svoje nápady, komentáře k ním a zároveň se pokoušet je implementovat. Takže když tady ukážu prostě jenom triviální příklad, jak to může vypadat, tady si načtu prostě nějaký datový soubor nějakých experimentálních dat, nějak si ho přehážu do dalších dvou proměnných, udělám si na tom základní vizualizace, ať vidím, co se tam na tom děje. Dostanu jakousi hypotézu, že by to mohla být nějaká kvadratická závislost v těch datech, no tak si napíšu kód na nafitování modelu, který nakonec tady zavolá nejmenší čtverce v Pythonu, no a vedle toho budu se chovat slušně, udělám si také statistický test, jestli ten fitting je v pořádku. Tady v tom případě samozřejmě uměle nachystaném jsem dostal, že se asi velmi dobře, jako p-hodnota pod 1%. Takže to byl triviální příklad, jak to udělat, a tady je jenom zhrnutí, proč to takhle dělat. Všechno to mám na jedné hromadě, mám zdokumentovaný ten postup tak, jak šel za sebou, od té počáteční analýzy od oka přes záznam nějaké hypotézy, její verifikaci včetně toho statistického testu, a mám zaznamenaný do detailů a opakovatelným způsobem, pokud jsem si s tím dal teda aspoň trochu práci, ten postup, jak jsem se k tomu dostal. Ty notebooky jsou stavěné tak, že člověka vedou k tomu poměrně důslednému postupu, i když by se mu samo o sobě nechtělo. No a samozřejmě tak, jak to je, je to v podstatě nachystané rovnou k tomu, že to můžu to modifikovat, můžu tam vyzkoušet nějaké jiné modely, můžu to sdílet s někým dalším. A já bych teď předal slovo Petrovi, který má nachystaný svůj příklad ze skutečného života, který je o něco komplexnější a ukazuje lepší variantu nebo v bohatší škálu možností těch notebooků. Tak, dobré odpoledne, slyšíme se. Jaký dvěte, tak já nazdílím svou obrazovku, doufám, že vidíte. Tak já jsem teďka vlastně u sebe v metacentru se dá pustit takhle notebook Jupiterový. Mám tady soubor, ve kterém mám data už předzpracovaná, můžu si je takhle otevřít. Osobně předzpracovaná data, která bych chtěl dál udělat na nich nějakou další statistiku, a vlastně udělal jsem z toho takový report. Tady vidíte, že mi to běží, tak já se překliknu. Je to teda konkrétně, asi nepůjdeme do detailů, ale je to teda souboru nějaké fluorescence nějakých senzorů. Můžu si sem napsat, o co zhruba jde, dát si obrázek. Co se mi líbilo, je, že možná na začátek, já jsem využil hlavně dva typy těch buněk. No, to je tady vlastně tohle, kam můžu psát. Je to nějaký markdown, kam píšu text a můžu vložit i obrázek. A co se mi líbilo, je, že ten obrázek vlastně můžu i formátovat. Když se takhle spustím, tak je velký, je trochu moc, tak když se zase vrátím k té původní velikosti, to je docela praktický, nemusím ten obrázek upravovat předtím, než ho vložím do toho notebooku, a můžu si ho tam upravit rovnou. Takže tady mám nějaký princip toho, co vlastně je nějaká fyzikální podstata nebo biofyzikální podstata toho měření. Budu se soustředit na nějaký lifetime fluorescence. Tady mám zhruba v bodech, co jsem dělal. Jak říkám, je to myšleno jako nějaký report, takže kolegům nebo nějakým partnerům z partnerské laboratoře, typicky třeba biologům, můžu ukázat, podívejte, tohle jsme udělali na buňkách, na nějakých pomocí vašeho biosenzoru nebo na základě nějaké vaší otázky. No a tady už mám pak samotný kód, který můžu spustit, a
dostanu, až mi to proběhne, tak dostanu nějaká raw data, řekněme, nebo nějaká lehce zpracovaná data, kdy vidím, že mám nějaké tři typy, tři, řekněme, skupiny buněk, ty se nějakým způsobem, jedna se liší od těch zbylých dvou, a já to nějakým způsobem chci dál vyhodnocovat, to znamená, že to budu fitovat. Tady je otázka, jak to tedy nafitovat, když se na to podívám, zase můžu spustit, mi to vyhodí, tady mám nějaký dvojexponenciální fit, vidím, že tady jsou nějaká rezidua, není to úplně ideální, zkusím tříexponenciální fit, nevypadá to taky úplně dobře, ale podle mě je ten tři exponenciální fit lepší. Tady právě může přijít kolega a říct, jak to víš, tady to není moc jasný, dobře, řeknu. Nebudu to tady psát, rovnou si tady dám, co jsem si teda připravil, jinak bych to tam mohl samozřejmě napsat, ten kód, že ve zrychleném módu to můžu takhle napsat a řeknu, dobře, porovnejme si rezidua, a máme tady takhle porovnáno nad sebou a řeknu, není to úplně ideální, ale ten tři exponenciální fit je lepší. Pointa tady není vyhodnotit, jestli je to dvouexponenciální nebo tři exponenciální fit je lepší, ale že můžu udělat takhle velmi rychle srovnání. Můžu si pak samozřejmě hrát s nějakou jako vizualizací, řekněme, jo, zmenšovat, zvětšovat fonty a tak dál. Je to hodně interaktivní a dá se to použít i právě takhle velmi rychle. Co se dá taky udělat? Dá se udělat tady něco, co by se asi v článku nazvalo methods. Vzorečky se dají vkládat v nějaké techové formě, pak to samo takhle hezky formátuje, takže tady mám přehled, co se s tím udělalo, nejdřív se to nafitovalo a pak mám nějaké dva způsoby, jak vlastně ty konkrétní fity tady tyto fity, jak vyhodnocuji. Pak tady mám nějaké další kódy zpracování, až se dostanu vlastně sem a tady můžu porovnávat vlastně ty dvě zpracování. Jedno je teda nějaký intenzitní, jedno nějaký amplitudový a rovnou vidím, že asi budu volit spíš tady to vlevo, je to pro ty tři a tady se mi dokonce ukazuje, že tam je nějaký rozdíl na rozdíl od toho grafu úplně na začátku, kdy se mi jenom dohasínání. Jo, takže můžu jít dál, tohle jsou teda dvě exponenciály, můžu jít do tří exponenciál, zase dostanu něco velmi podobného, je to podobné, není to podobné, tak to porovnám, pro dvě exponenciály, tři exponenciály mám to vedle sebe, vypadá to vlastně úplně stejně, můžeme se zase nad tím zastavit, podebatovat nad tím a pak se můžu dát do další jakoby analýzy, nebo tady se může třeba ukončit a kolega může říct dobře, tak ale my bychom chtěli ještě pořádně analyzovat ty data, to znamená ty jednotlivé komponenty fitu. Dobře, tak já můžu za dvě hodiny přijít tady s napsaným kódem a říct, mám teda dvouexponenciální fit. Ty parametry, ty vypadají takhle, ten dvouexponenciální fit se skládá z nějakých dvou komponent, ty vypadají pro ty jednotlivé skupiny buněk takto. Můžu si říct ano, jsou tady u té druhé komponenty nějaké rozdíly. Jak to vypadá u toho tříexponenciálního fitu? Zase je vidět, že tam k něčemu dochází. Tady se mi dokonce to rozsypalo. Porovnejme teda ty dvou a tří exponenciální, tak je porovnáme. Vidím, že tady ta jedna komponenta se ještě rozsypala na dvě, tak se můžeme zamyslet s kolegou a říci, nebo s těmi, se kterými to chceme dotáhnout do nějaké publikace, případně posunout do dalších experimentů. Pojďme vyhodnotit tu třetí složku. Dobře, tak uděláme nad tím nějakou statistiku, protože chceme jedno číslo z nějakých důvodů, které uvedu později, tak chceme jedno číslo, tak to nějakým způsobem tady zprůměrujeme, to běží a tady chci spočítat něco, čemu se říká prostě nějaká jako efficiency, teď nevím v češtině, prostě chci porovnat nějaký dva lifetimey, takže si to chci dát do tabulky, spustím si to a tady, protože tabulku jsem si chtěl rozběhnout v Pandě, nastane problém tady pro metacentrum. Panda není.
Já jsem původně to chtěl ukázat, jak se to udělá opravdu jako hands-on, ale protože nás tlačí čas, tak vás odkážu na wiki-metacentrum.cz a zároveň tady bylo ukázáno, jakým způsobem se přihlasuje k frontendu, dostanete se na nějaký svůj home, takže tam z toho homu, ze kterého jste pustili ten Jupyter Notebook, to ještě ukážu, se pustí tady Python, pak se opravdu zadají tyto dvě části a co je opravdu tyto dvě řádky a co je opravdu důležité, vytvoří se soubor Jupyter Bashards a do toho se prostě jako do textáku vloží tyto tři řádky. Pak by to mělo fungovat. Tak já jenom nasimuluju, tady to můžu vypnout. Ono se to nějak možná bude vypínat. Tady se odhlásím. A teďka po tom, co bych udělal tady ty úkony, bych se znovu přihlásil a jenom chci ukázat tu původní stránku. A pročítám, on si to pořád pamatuje, tak ještě takhle to uděláme. Jo, teď to bude ono, teď to bude to, co vám chci ukázat. Tak doufejme, to jsem nečekal, že to bude. Tak, výborně, to jsem chtěl vidět, tady opět je ten wall time, ten si můžete navolit, jak chcete, co je důležité, je, odkud se loaduje ten Jupyter Basher, aby běžela ta panda, takže zkontrolovat, že opravdu je to, že jste ten Jupyter Basher nahráli tam, kde to má být, tady je vaše přihlašovací jméno a jsem na tom, pak to jenom spustím. Teďka využiju toho, teď to samozřejmě nebude fungovat ta panda, takže se přepnu jinam, kde ta panda by měla fungovat, to se rozběhne, a což by mělo nastat i v tom Jupyteru meta, nebo nemělo, ale nastane, i když provedete ty úkony správně, to je opravdu jednoduché. Takže v pandě tady mám pak přehledně nějaká zprůměrovaná čísla. Co se dá potom udělat v tom markdownu dál, je, že takhle vypadá vlastně nějak jakoby formátování tabulky, která vypadá velmi podobně. Dá se tam i velmi jednoduše formátovat ten text. Tady velmi jednoduše s ním takhle můžu posouvat a dávat si jako ve Wordu nebo nějakým prostě úplně jednoduchým tom. A mám vlastně tady s tím rozdílem, že teda tady ty čísla musím dát natvrdo, když to tady mě vygeneruje opravdu někde z nějakého mýho pole, který jsem si zadefinoval. A jako poslední vlastně, k tomu jsme se vlastně chtěli dobrat, teda k tomu mě ten natlačili ty kolegové, nebo ty chtějí vědět teda nějakou tu účinnost toho senzoru a jak se to teda liší pro nějaké další pozorování, tak to tady můžu rozběhnout a mám tady nějaký graf. Teďka opět může vzniknout námitka, proč, nebo jak je to s chybama. Je to relevantní rozdíl, není to relevantní rozdíl, tak zase já můžu chvíli si s tím hrát. Já doufám, že to máme tak dlouhé. V tomhle případě to máme připraveno. Tak to tam jenom dám, že řeknu dobře, tak 10% chyba je nějaká rozumná, v tomto případě rozumný odhad. A vypadá to, že opravdu v této konkrétní fyzikální veličině, kterou jsme sledovali, ten rozdíl nějaký je, což má nějaké následky potom v té biofyzice nebo v té biologii toho konkrétního případu. Takže opravdu je vidět, že výhody toho jsou, že já můžu okamžitě reagovat na nějaké námitky, nemusím přijít za týden s vypracovaným řešením, ale můžu přijít nebo přímo to tam můžu dopsat a ukázat kolegům, ať v laborce nebo někomu, kdo s náma spolupracuje třeba z přeshraničí rovnou, jak ty data vypadá. Můžeme je vlastně spolu zpracovávat a přemýšlet nad nimi. Tak to by asi bylo za mě vše z tohoto krátké ukázky.
Tak jo, díky. Já si to zkusím převzít, jenom se, Petře, ještě zeptám. Tady my jsme domlouvali, že ukážeš i tu ukázku toho rozhraní, jak se to používá na tom Jupiter Metacentru. To už bylo, že? Tady, že to nemáš už další vstup zvlášť. To bylo to metacentrum, já jsem akorát pak přehodil do EGI, protože tam ta panda je, nechtěl jsem se zdržovat tou instalací té pandy, ale je to opravdu, ještě jednou ukážu velmi rychle, ta panda se opravdu nainstaluje pomocí, tady, když se jde na Wiki, já jsem opravdu neudělal nic jiného, než že jsem tady tenhle odstaveček striktně dodržel ty instrukce, vytvořil jsem Jupiter Washer, normálně v konzoli, přihlásil jsem se na frontend, zadal jsem toto, vytvořil jsem tento soubor, který obsahuje tyto tři řádky, uložil jsem ho ve svém homeu, konkrétně tady, akorát moje tady username v předcházejících prezentacích to byl kolega Vorel nebo kolegyně Melounová, tady by to byl Pospíšil, kdokoliv, a potom opravdu ta panda běží, teď jsem teda v jiném notebooku, ale běží, takže opravdu potom ten výsledek je, že mi ten kód proběhne, tady mi neběží, protože jsem to fyzicky neudělal z důvodů časových. Jo? Tady by mi to stále hlásilo hlášku. Já bych to musel pustit znova, ten notebook, ale to teď dělat nebudu. No, ono to chvilku trvá. Dobrý, díky, takže já už se pustím zase do toho svého dál a pokročím jakoby k tomu dalšímu levelu, když se dopracujeme ze sdílení v laboratoři na publikaci, tak ano, tohleto se dá použít velmi dobře jako dodatečný materiál k článku, zejména pro uživatele, případně oponenty toho článku jako takové, můžete rovnou dát k dispozici jako nějakou demonstrační službu, ke které dáte lidem na požádání přístup, a mohou si přímo ověřit vaši implementaci, váš kód, který demonstruje, že metoda, kterou publikujete, skutečně funguje. Nevím, jak kde z vás, já mám obecně zkušenost, že vůbec nebývá jednoduché dostat se k reprodukování nějaké metody, která v nějakém článku vypadá zajímavě, a tohle to je způsob, jak to přirozeně zpřístupnit v návaznosti na vaši vlastní práci, že je to jenom o jeden krok dál, není třeba dělat nic znovu, a to prostředí je k tomu velmi vhodné a nabádá k tomu. Takže já půjdu k další části přednášky, jak tedy máme ty notebooky spouštět. My tady vlastně naživo už ukazujeme těch několik možností. To, co dělám já s touhle prezentací, je, že to běžím na svém počítači, který mám tady doma na stole, akorát teda ne takhle přímo jako v tom dokorovém kontejneru, o čem budu mluvit za chvíličku. Takže napřímo je to jednoduché. Pokud nepotřebujete nic složitého, tak si nainstalujete Python, s Pythonem jde v balíčkový systém pip, tomu řeknete, že má nainstalovat Jupiter a je hotovo. Spustíte notebook a pokud všechno proběhlo dobře, otevře se vám okno prohlížeče s prázdným prostředím, kde můžete vytvořit nový notebook a jedete dál a máte k dispozici všechny Pythonové balíčky, které jste měli případně nainstalované dopředu. Nevýhoda tohoto přímého řešení jsou právě ty Pythonové balíčky nainstalované přímo ve vašem systému. Moje zkušenost je taková, že dříve nebo později se něco pokazí, protože nainstalujete nějaký balíček, pak zjistíte, že je to špatná verze, šáhnete do nějakého jiného repozitáře pro jinou verzi, odinstalujete, rozjede se vám to a už to nikdy nedáte dohromady tak, aby to spolehlivě fungovalo. Proto já tady od jisté doby jdu zcela důsledně po použití právě Dockeru, který vám dovolí si
vytvořit kontrolované prostředí, kde vždycky víte, co tam máte. Když se něco pokazí, není problém začít na zelené louce znovu a neděláte to na stroji, kde normálně čtete e-mail a máte tam všechny prezentace k přednáškám, takže se nemusíte bát, že si smažete něco, co si smazat nechcete. Takže proto tady je ta tučná věta, když se něco stane špatného, tak se můžete vrátit a nic to nepokazí. V tom základním použití to není nijak zvlášť složité. Já tady mám trochu proškrtaný Docker file od téhleté prezentace, kdy vidíte, že vlastně není nic moc zvláštního. Jako do čistého operačního systému jsem tady nainstaloval Python, v něm Jupyter, dvě knihovny a hotovo. Spustím notebook a běží to. Pochopitelně už i ten případ, co tady ukazoval Petr s tou pandou, chybí knihovny, připíšu si ji do Docker file, pustím znovu Docker build, takhle jak to je, proběhne mi rebuild toho kontejneru, dokud to není něco extra obsáhlého, tak to trvá pár vteřin a mám zase nachystané čisté prostředí, ve kterém to můžu pustit a pokračuju v práci dál. Výhody, proč tyhle ty řešení fungují, když se to pouštím na svém stroji, jsou v celku zřejmé. Funguje to kompletně offline. Poté, co jsem si ty balíčky nainstaloval, tak takhle můžu ten notebook sebrat, nasednout do letadla, být 8 hodin odpojený od jakékoliv sítě a vesele pracuju. Problémy jsou taky jasné, on přece jenom výpočetní výkon toho notebooku není tak velký, veškeré sdílení dát, backupy a takové věci si musím hlídat, musím je dělat ručně. Takže to vede k tomu, že stojí za to tohle prostředí pouštět někde, kde je to předchystané a kde vlastně za mě tyhle problémy dostupnosti zdrojů, sdílení, zálohování a tak dále už někdo vyřešil. Petr vám ve skutečnosti ukázal jedno tohleto prostředí, které my máme rozběhané v Metacentru už nějakou dobu. A měl tam schované i to druhé, o kterém se zmíním potom na konci té přednášky. V tomhletom prostředí ten notebook běží jako normální PBSkový job, takže se přirozeně tímto způsobem dostane jednak téměř na jakýkoliv klaster na Metacentru, podle toho, jaké tam zadáte požadavky do té PBSky, a automaticky vidí taky na všechny storageové adresáře, takže pokud ukládáte svoje notebooky tam, máte vyřešený backup, můžete řešit sdílení s kýmkoliv jiným, tak jak s jakýmkoliv jinými daty. A podstatná výhoda, že ve chvíli, kdy tady chcete zpracovávat trochu větší data, tak je máte přístupná plnou rychlostí, protože ty výpočty v tuto chvíli běží na těch metacentrových uzlech, které jsou typicky připojené rychlostmi 10 gigabitů a vyššími k těm úložištím, takže tam nenarážíte na to, že nakopírovat skoro 100 gigabajtů dat po vaší domácí lince, abyste si to zpracovali za home office na notebooku, už přece jenom chvilku trvá. Tady je to po ruce okamžitě. Tak, druhá možnost, kterou nabízíme jako infrastruktura, je, řekněme, progresivnější. Ten Jupyter Hub, který Petr ukazoval, ten je postavený nad takovými uvozovkách normálními metacentrovými zdroji, ale my v tom technologickém vývoji jdeme někam dál, respektive snažíme se držet krok s dobou
a prostředí, které v posledních letech se skloňuje velmi frekventovaně Kubernetes, tak máme taky nějakou dobu postavenou experimentální instanci vlastně téhož softwaru Jupyter Hubu, který dovoluje pouštět notebooky uživatelům takhle na dálku, ale je postavená nad tím Kubernetesem, kde to má prostě jisté výhody. Ty notebooky tady běží v dockerových kontejnerech, to prostředí dovoluje i podstačit tam vlastní image kontejneru, ve kterém už si můžu předchystat lecjaký software. Já tady se potkávám s předchozí přednáškou Honzovou, který o těch kontejnerech mluvil dost rozsáhle, takže to tady nebudu opakovat, k čemu to celé je. Tady jenom říkám, že tohleto prostředí přímo mi to dovolí propojit s těmi notebooky, pokud tam dodržím jakousi základní konvenci, že se tam objevuje nějaký skript, který se jmenuje Start Notebook, tak tam můžu podstrčit svůj vlastní image a všechno se rozběhne a je rovnou k dispozici. Tak a kolik máme času? No už moc ne, takže já tenhle pokročilý příklad už nebudu ukazovat, protože by nemělo smysl proletět tím letem světem, jenom řeknu, o co šlo. Je to vlastně pokračování využití toho prostředí Kubernetes. Když vyvíjíte něco složitějšího v těch notebookcích, tak můžete záhy narazit na to, že potřebujete další software a že potřebujete poměrně heterogenní nároky na zdroje. Ten notebook sám o sobě je interaktivní aplikace, takže tam vám stačí jedno jádro procesoru a ještě sdílené na to, abyste si nakreslili nějaké grafy a podobně, ale můžete tam mít výpočetní kroky, které toho vyžadují více, mohou vyžadovat grafickou kartu, mohou vyžadovat i další kusy softwaru. Když tohleto začnete skládat a těch softwaru je více, jako na to my jsme v reálu narazili, tak a pokoušíte se to dát do toho dockerového kontejneru, tak to jednak začne strašlivě bobtnat. Jo? A když potom máte dockerový kontejner, který má 25 GB, tak už to přece jenom není ono. A jakákoliv změna v něm trvá potom šíleně dlouho, protože zase build těch kontejnerů je velmi konzervativní, takže když měníte něco na začátku, ono se to musí pak celé udělat, protože se ten docker jako sám o sobě neví, jaké to má důsledky dál. A si přestává to být praktické. Takže stojí za to se tady chytnout myšlenky, pro kterou vůbec ta kontejnerová řešení také byla navržena. To je jako zájemná izolace, na udělení těch jednotlivých funkčních celků a ty kusy programu, co já vím, já se točím kolem chemických výpočtů, takže používám molekulární dynamiky nebo kvantovou mechaniku nebo něco takového, tak zabalit do zvláštních kontejnerů. To je fajn, protože pak máte zase protože správně postavený ten software, který potřebujete. Problém, který je tu třeba řešit, tak je propojení těch kontejnerů. Tohle to se dá dělat ošklivými triky i třeba v případě toho, že to pouštím na tom svém notebooku. Lze pustit jeden dockerový kontejner, který zevnitř pustí druhý dockerový kontejner, dokážou mezi sebou sdílet soubory, takže jeden může pro druhý něco udělat. No ale není to nic pěkného. Daleko elegantnější je právě tohle dělat v tom prostředí Kubernetes, které je na to tak nějak nachystané. Jako není to taky úplně triviální a přímočaré, ale dá se to vytvořit. Já, protože z nedostatku času fakt už nepůjdu do té živé ukázky, tak tady dávám jenom pár odkazů na vlastně dvě fungující implementace. Ta první je to, co jsem chtěl ukazovat tady, kdyby zbyl čas, používá k tomu ten speciálně zabalený Gromax. Druhá je ještě složitější,
která krom Gromaxu používá ještě Orku a byla vlastně ten hlavní motivační příklad, kvůli kterému jsme prošli celou tu cestu toho Kubernetesu. A Kubernetes jako takový je přístupný tady na těch adresách a mají to kolegové i docela pěkně zdokumentované tady. Takže tímhletím já už se blížím ke konci, jenom s upozorněním, že samozřejmě tahle ta půlhodinová přednáška zdaleka nepokryla všechno, není to, nezabírá to do všeho, jenom co tady řeknu, ty notebooky nemusí být jenom Pythonové, existují v nich takzvané kernely, které dovolují jiné jazyky, konec konců Jupyter je zkrátka právě Julia, Python, R, jo, ty první tři jazyky, které tam byly podporované. Jupyter Hub není jediné prostředí, kde se to dá provozovat. Tady dávám jenom odkaz na Binder, který je zase stavěný na lepší integraci s Gitovým repozitářem. To je právě dobré pro zveřejnění a jednoduché demonstrace, že si přidáte tlačítko do README na Gitu a člověk si na něj klikne a rovnou se mu ten notebook někde rozjede. Poslední dobou se objevuje i ten Jupyter Lab a to, co se mihlo v Petrově příspěvku tady, bylo, že v notebooky podporuje i EGI a tohle je infrastruktura, s kterou my se postupně integrujeme a tam také vlastně tohle je způsob použití zdrojů, který je podporovaný. Takže dostávám se prostě k úplnému v shrnutí. To, co bych rád, aby po této přednášce zůstalo, tak je nějaké povědomí, teda co jsou notebooky, že je to docela příjemné prostředí právě pro práci výzkumnou, zpracování dat, prokládání výpočtů, záznam nějakých výpočetních experimentů, myšlenek, které je doprovází a sdílení těchto záznamů, ať už v užší skupině nebo veřejně. Způsob, kterým je to udělaný, tak výrazně přispívá k reprodukovatelnosti této cesty, že nemusíte někoho složitě přesvědčovat a dávat mu návod, jak má váš výzkum reprodukovat, dáte mu ten svůj notebook, ve kterém jste to udělali a on si ho může pustit a pokud to je udělané aspoň trochu slušně, jak se mu to povede. A škála scénářů, které jsou takhle dostupné, tak je velmi široká. Od těch opravdu jednoduchoučkých, kde si udělám pár výpočtů, udělám nějaký graf a k tomu, co jsem potřeboval, dospěju až po to komplexní prostředí, kde doopravdy k výpočtu používám další kontejnery, které mi mohou žrát docela výrazné zdroje, provádět opravdu těžko tonážní výpočty. No a my jako infrastruktura k tomu poskytujeme jistou podporu, jak během těch služeb, kde lze ty notebooky provozovat, tak samozřejmě na straně uživatelské podpory, kdo se na nás obrátí, tak se mu pokusíme poradit účelně. Tak a není to jenom moje dílo, takže tady končím poděkováním dalším kolegům, kteří tak či onak k téhle přednášce a k tomu prostředí, které za ní přispěli a poprosil bych Tomáše, ať tam předhodí další hlasování nebo teda sběr nějaké zpětné vazby, k čemu tahle ta přednáška byla, jsem docela zvědavý. Děkuju Alešovi a děkuju Petrovi. Mezitím, než nám případně přistanou nějaké dotazy, které zatím nemáme, tak jsem si dovolil zveřejnit tohle hlasování a poprosím o vaše hlasy. Začali jsme nepříjemnou převahou prvního, ale nebyla to statisticky významná většina. Počkáme, abychom měli zpětnou vazbu. Jestli to zůstane takhle, tak budu velmi spokojený. Ještě chviličku počkáme,
ať se dostaneme aspoň na 50%. Ještě dva. Tak jo, perfektní. Děkujeme moc, děkujeme za zpětnou vazbu. Já nebudu dále zdržovat a poprosím kolegu Zdeňka Šustra, který vám bude povídat a představí bioportál zjednodušené prostředí pro neskušené uživatele a jakýsi způsob využívání našich výpočetních zdrojů, taky řekněme alternativní cestou. Takže Zdeňku, povídej. Tak dobré odpoledne. Předpokládám, že kdybych nebyl slyšet, tak se někdo, co nevidět, ozve. Takže asi slyšet jsem. Je to dneska vlastně první přednáška, která se nějak víc otírá o cloud a přitom se o něj asi otírá poněkud neobvyklým způsobem. Já nebudu mít praktickou ukázku, budu jenom povídat a budu mít nějaký statický obrázky, ale chtěl bych vám představit koncept, který by pro vás mohl do nějaký míry být zajímavý, pokud nejste osamělí vlci, ale pokud máte za sebou nějakou skupinu, která s váma počítá, nebo který potřebujete předávat svoje prostředí připravený, vyťukaný a nachystaný na nějaké formy třeba výuky nebo spolupráce. Motivace pro věc, kterou jsme vyrobili, což je ten zjednodušený cloudový portál, je taková, že hodně našich uživatelů stejně chodí do našeho cloudového prostředí s poměrně jednoduchým cílem. Prostě používat tam jeden konkrétní typ obrazu, jeden konkrétní typ virtuálního stroje, ať je to třeba základní distribuce nějakého operačního systému nebo image připravený pro ně nějakým jejich ITkem nebo nějakým odborníkem, který prostě někde předinstaloval image s nějakým konkrétním softwarem. A přitom narážíme na to, že to klikací rozhraní OpenStacku je poměrně složité, je poměrně hodně kroků, který je potřeba jako začátečník projít a taky aspoň do nějaké míry pochopit, než se vám třeba v tom OpenStacku podaří alespoň spustit virtuální stroj. Skoro ještě horší je, že v tom OpenStacku neexistuje koncept nějakých šablon nebo templateů, na který jsme byli zvyklí z předchozí inkarnace toho cloudu, takže jako předpřipravit tam nějakou formu předpisu typu takhle velký stroj se pustí tady z toho image, připojí se do veřejné nebo naopak privátní sítě, to tam jednoduše neexistuje a je potřeba tyhle ty volby dělat při spuštění každého nového virtuálního stroje znova. Takže celkově, když si tam chcete pustit virtuální stroj, tak musíte spoustu věcí buď to nějakým způsobem rozhodnout, nastavit, nebo aspoň zkontrolovat. Musíte se dostat do správného projektu, kde máte přidělené zdroje, musíte si vybrat správný obraz, ze kterého ten váš virtuální stroj poběží. Tam je ještě zajímavá překážka, že v tom klikacím rozhraní OpenStacku, pokud je to nějaký komunitní image a není přímo jako schválený správcema té platformy, je tam jenom nahraný nějakým vaším kolegou, tak vy ho ani neuvidíte, ani se k němu nedostanete. Je v tom klikacím rozhraní, pak jste odkázaný případně jedině na příkazový řádek. Musíte pochopit princip rezervace IP adres veřejných, přiřadit si je, musíte si přiřadit SSH klíče tomu novému stroji, musíte se rozhodnout, k jaký síti ho připojíte, musíte případně, pokud je vnitřek toho stroje ještě nějak dál kontextualizovaný, mu nastavit nějaký metadata, skopírovat tam ten kontextualizační skript, případně v něm provést změny. Zkrátka, pokud vám někdo připravil nějaký prostředí a řekl vám, pust si to v cloudu, tak jako nováček, uživatel, který tam přišel poprvé, tak jste ztracený. Já tady mám takovej obrázek, vy to nemusíte číst, já to taky nečtu, jo? Ale tohle to je náš návod na spuštění jednoho takového stroje pro výuku bioinformatických předmětů
v našem cloudu. Je to takhle 8-stránkový návod, podle kterého se uživatel teda může doklikat k tomu, že si ten stroj opravdu vytvoří. My jsme tím pádem přemýšleli, jak to zjednodušit, jak se vrátit někam do toho modelu, který jsme měli v té předchozí verzi toho cloudu, kam uživatel přišel, byl instruován, ať si vybere z templateů něco, kde se mu bude líbit název a to si spustí a on mu to něco udělá. Takže jsme vymysleli takovej plán, že pro tyhle ty uživatele začátečníky, kteří s tím mají minimální zkušenost, ale taky mají minimální nároky, protože tam přicházejí, aby si spustili prostě ten jeden svůj stroj nebo pár těch svých strojů, který potřebujou, tak vyrobíme nějaký oddělený portál s omezeným množstvím funkcí, který se jim v tom bude snažit pomoct. Takže oni tam jako přijdou, vyberou si jenom z těch podporovaných typů virtuálních strojů a ono je to takovou formou průvodce nějakého wizarda, provede těma úplně nezbytnýma krokama, pokud tam vůbec nějaký jsou. Nebude je to nutit dělat jako volby bez nějakého vysvětlení, o co jde a pokud možno to rozhodne co nejvíc věcí za ně. Takže jako takový ty věci, které lze, tak si vyčte z prostředí, které přišlo s tím uživatelem. Když bude chtít nastavit nějaký velikosti toho stroje, tak mu nebude nabízet cokoliv od 2 do 64 CPU, ale prostě tam bude přednastaveno od autora toho virtuálu nebo toho image, co taky jako rozumná volba a když už teda bude potřeba vybírat, tak si vybere ze 2 možností a ne z 10. Pokud bude potřeba udělat nějaké rozhodnutí, tak tam nastaví rozumné defaulty a vysvětlí, proč tam to rozhodnutí je a jak by se případně dalo změnit. Velký bod té filozofie je, že předpokládáme, že ten uživatel, který tam přichází, je neskušený a v danou chvíli opravdu potřebuje hlavně si pustit ten virtuální stroj. To znamená, že předpokládáme, že věci, které tam třeba má už z minula, tak může do nějaký míry oželet a v tuhle chvíli opravdu jeho hlavním cílem je získat tu novou mašinu, na který by mohl provádět nějakou práci, třeba se účastnit nějakého kurzu, školení nebo něčeho takového. Takže se tam, nebo ten portál toho uživatele vede k takovým věcem, jakože když uživatel vůbec nemá zarezervovanou veřejnou IP adresu, tak mu ji samozřejmě zarezervuje, ale pokud ji ten uživatel má a má už ji přiřazenou nějakému staršímu stroji, tak i tomu staršímu stroji prostě ukradne, protože předpokládá, že ten uživatel v tuhletu chvíli ji fakt potřebuje pro ten novej. Stejně tak, když zjistí, že jsou naplněné kvóty, že třeba ten uživatel už má virtuálních strojů z dřívějška puštěno tolik, že už další se mu nevejde do kvóty, tak mu řekne, hele, jestli ty potřebuješ ten virtuální stroj teďka pustit, tak si vyber, který mám smazat a dá mu na výběr jako seznam těch starých strojů, ať si nějaký vybere a zahodí ho. Takovýhle jako jednoduchý kroky, který jenom řeší ten aktuální problém toho uživatele, totiž, že si v danou chvíli potřebuje pustit nějaký stroj a nemá moc času studovat, jak to prostředí vypadá a co všechno se v něm má udělat. No a poslední krok, že teda zkontroluje, že se ten stroj opravdu pustil a řekne tomu uživateli, co má dělat potom. To znamená, buď tomu řekne, že má připojit SSHčkem na nějakou IP adresu, kterou mu taky prozradí, nebo že se má připojit třeba na webový rozhraní na nějakou IP adresu, kterou mu taky prozradí a tak podobně. S tímhletím jsme šli do implementace. Vyrobili jsme první generaci toho portálu. My tomu říkáme bioportál a možná mě to uslyšíte i v průběhu toho povídání dneska víckrát zopakovat. Ten bioportál se jmenuje podle toho, že první use case, který jsme na to měli, byl bioinformatický. Bylo to prostředí pro výuku nějakého bioinformatického předmětu na Vysoké škole chemicko-technologické, kde právě přesně nastává tahle ta situace. Studenti přijdou na cvičení, vědí, že těch cvičení budou za semestr mít 10 nebo možná 12 a potřebují si už během toho
prvního cvičení naklikat ty stroje, pokud možno se na ně dostat a ještě během toho prvního cvičení něco udělat. A to, jako kolikrát se může stát, že na to cvičení přicházejí a ještě nemají ani účet v metacentru. Takže jsme připravili první generaci tohoto portálu, která vypadala tak, že všechny ty stroje, které to umělo podporovat nebo které to umí podporovat, všechny typy těch virtuálních strojů jsou tam implementovány nějakým způsobem natvrdo v kódu toho portálu, takže když chceme podporovat nějakou další skupinu uživatelů, tak se musí do kódu přidat nějaká další funkcička, která umí ten stroj postavit. Taky je tam omezení, že ty jednotlivé stroje pro ty uživatele jsou izolovaný. V podstatě je to připravený jenom na to, že jeden uživatel si bude chtít pustit jeden stroj, typicky ve svým vlastním privátním projektu. Takže je to do nějaké míry omezení. A hodně se tam spoléháme na to, že když nastane nějaká složitější situace, tak ten uživatel se přepne do toho Horizonu, do toho oficiálního plnotučního klikacího rozhraní OpenStacku a tam hold to udělá. Ten portál běží, používá se pro tu výuku, postupně jsme ho nějak rozšiřovali a doplnili do něj nějaké funkce. Prostředí je relativně minimalistický, v současnosti to podporuje asi čtyři typy těch virtuálních strojů nebo templateů, který si tam ten uživatel může pustit a neumožňuje to kromě toho puštění žádnou velkou jejich zprávu. Ukazuje to seznam a ukazuje to naplnění kvót, ale na spoustu věcí je potřeba se přestěhovat případně zpátky do toho Horizonu. Opravdu je to hodně jednoúčelový v tom smyslu, že si uživatel akorát pustí to prostředí a pokud mu stačí, pokud mu to prostě na první pokus rozběhlo a on to bude následující semestr využívat, tak to vyhovuje. Pokud by tam chtěl žít jenom v tomhletom portálu, v té první generaci, tak by mohl mít určitý problém. Takže jsme postoupili k přípravě druhé generace. Ta zatím není online, měla by přijít k životu teďka někdy během tohoto pololetí do prázdnin. Pracují na tom někteří naši kolegové, kteří to připravují formou vysokoškolských kvalifikačních prací, takže ten termín před prázdninami plus minus tak, aby stihli napsat texty a obhájit, je poměrně už blízko. Ta nová generace toho portálu má jednak nový backend, který je postavený kolem Terraformu. Terraform je nástroj na stavění cloudových platform podle předpisů, takže nám to umožní, pokud má někdo napsaný ty Terraformové předpisy pro svoje řešení, tak to do toho snáz začlenit, pouštět to tím Terraformem a snáz teda přejmout prostředí, který si někdo připravil a chtěl by ho u nás v cloudu provozovat a nabídnout nějakým svým kolegům, studentům nebo někomu takovému. A zároveň nám to zjednodušuje stavění více strojových platform, takže když uživatel přijde a bude si potřebovat postavit ne jeden stroj, ale čtyři, tak to pro nás bude pořád jako na jedno kliknutí na to tlačítko, který bude prostě stavět více strojový deployment. Tím jsme taky přidali vedle toho originálního bioinformatického use caseu ještě jeden, a to je Hadoop. Tímto bych mohl prozradit, i když to je trochu odbočka od tématu téhle prezentace, že současná Hadoopová platforma, ten klastr, na kterým to běží, nám tak nějak zvolna dožívá a my se s tím budeme stěhovat do virtuálna a zejména pro nějaký výukový aplikace typu právě student potřebuje nějaký svůj Hadoop, na kterým by se něco učil a učil se tam ten nástroj využívat, tak na to budeme spíš směřovat nastavení privátních menších klastrů v tom cloudu, každý svůj, protože jeden z problémů, který s tím Hadoopem máme, je, že on
spousta těch jeho komponent není postavená příliš multiuživatelsky a postavit univerzální jeden klaster pro všechny naše uživatele, tak aby jim všechno fungovalo a zároveň si neviděli na svoje věci nebo si je nemohli pozabíjet, to se ukazuje jako problém. Takže ten Hadoop budeme směrovat tímhle směrem a právě třeba tenhle ten portál budeme používat k tomu, aby si studenti mohli nabrknout svoje vlastní, buď to jednostrojové deploymenty, anebo malý klastříky pro nějakou výuku a experimentování. Zároveň teda vznikne i nová generace toho frontendu, kde se tak nějak snažíme poučit z toho, co nám v tom předchozím moc nefungovalo nebo chybělo. Pokusíme se tam pokrýt, snažíme se tam pokrýt více těch výjimečných situací, do kterých se uživatel může dostat při správě těch svých virtuálních strojů. Konečně tam teda budeme podporovat, to nám chybělo v té předchozí generaci, i generování SSH klíčů, což zase pro noví uživatelé, kteří opravdu přicházejí a poprvé se setkávají s nějakým větším výpočetním prostředím, tak je celý novinka a tak se snažíme jim, budeme snažit jim toho jako co největší část prostě udělat a vnutit jim jenom tu minimální věc, to znamená vzít si svůj privátní klíč z té služby a ten si někam uložit a s ním potom chodit na ty stroje. Potom ho rozšíříme o nějakou drobnou sadu funkcí ke správě nebo úpravám virtuálních strojů, který už si ten uživatel dřív udělal. To znamená, když si při stavění nového virtuálního stroje ukradne IP adresu tomu starému a pak mu ji bude chtít vrátit, tak to přes tohleto rozhraní, přes tu novou generaci už půjde. Případně vymazat stroj, i když zrovna v danou chvíli nezaplňuje žádnou kvótu a ničemu nevadí, taky půjde. Protože takový ty základní operace, které nám chyběly a kvůli kterým ty lidi museli se přepínat do Horizonu, tak ty tam budou. A krom toho teda se pokusíme do toho vnést nějaký pořádek, protože nám budou ty různé templatey přibývat, tak do toho vneseme nějakou organizaci, nějaký tagování, kategorizaci těch appliancí, aby si bioinformatici mohli nechat zobrazit jenom svoje a MapReduce analytici si mohli taky zobrazit jenom to, co by pro ně mohlo být relevantní. Stále se snažíme neudělat z toho nový Horizon, takže spousta funkcí tam nadále bude chybět a my se budeme pečlivě koukat, jestli nám se někde neobjevují nějaký vzorce užívání toho cloudu, který by volali po obsloužení nějaký další funkce, ale zároveň se to budeme snažit teda udržet minimalistický, aby s vědomím toho, že do toho Horizonu se když tak dá přesunout. Takhle vypadá pracovní verze toho nového. Filozoficky je to velmi podobný, akorát je tam nějak jako inteligentně udělaný ten přehled těch existujících instancí a dají se nějakým způsobem manažovat, mazat nebo něco podobného. V dohledné době nás teda kromě zprovoznění té nové generace toho portálu čeká taky posílení množství těch templateů, které tam budou k dispozici. Teďka se hodně připravujou různý moduly, různý typy appliancí pro bioinformatiku. Objeví se tam ty Hadoopové klastry, zatím je tam připravený ten jednostrojový. A pokud se nám sejdou nápady nebo požadavky, tak tam budeme přidávat podporu i pro další typy takovýchhle strojů. No a jsme teda otevřený přijímání tohoto typu požadavků. Jak říkám, pravděpodobně to není určeno pro vás, kdo tady sedíte a posloucháte, ale pravděpodobně to může být určeno pro nějaké vaše kolegy, studenty, prostě lidi, o kterých si říkáte, tohle já bych jim dal, ať to používají, ale já nevím, jak bych jim vysvětlil, jak si to v tom cloudu pustit. Tak to jsou přesně zákazníci, to jsou přesně ty případy pro nás a pro tenhle ten typ toho portálu.
Takže jsem vás chtěl informovat o tom, že pokud máte kolem sebe takovouhle skupinu, kterou se zdráháte povolat do cloudu, protože se bojíte, že byste je tam museli podporovat a že byste je museli vysvětlovat každý krok, tak pro vás možná máme něco, co by vám ten problém mohlo vyřešit. Tak. Děkuji, Zdenku. Já si dovolím první dotaz, který se objevil v našem QA. Jestli ten use case, který jste tady popisoval kolem bioportálu, nezvažujete postupně přesunout, řekněme, v nějaké příští generaci do Kubernetes? No, zatím úplně ne. Asi by záleželo na tom, jak bychom se domluvili. Ten use case začal tím, že chceme, aby ti uživatelé, ti studenti, pracovali téměř jako kdyby byli na svém stroji pod stolem, aby to uměli používat lokálně. To znamená, že jsme je vlastně chtěli od toho cloudového prostředí jako takového co nejvíc odstínit a co nejvíc jsme chtěli, aby měli něco jako svůj stroj. A když jsme to v nějaké starší generaci provozovali formou kontejnerů, nicméně ne v Kubernetes, ale právě na virtuálních strojích v tom cloudu, tak nám to připadalo, že ty uživatelé jsou tam zavřený v takovém prostředí, kterým úplně nerozumějí. Mm-hmm. Dobře, děkuju moc. Já vzhledem k času, tak si dovolím ještě vytáhnout jeden dotaz, který máme na YouTube, který se trošku vrací k dřívější přednášce Honzy Hojdekra, a to, jak je to s kartama A100, které jsou sice ultra rychlé, ale jestli čekací doby na metacentru nejsou delší, než se vůbec, než je urychlení toho výpočtu. Tak možná, jestli můžu poprosit Honzu ještě rychlou reakci na tohle. Jo. Já teda doufám, že jsem byl jenom jediný, kterému se sekal, nebo kdo tě pořádně neslyšel, ale možná pro jistotu jenom... Takhle to bylo lepší. Je to lepší. Ano, to je perfektní. Tak ještě jednou dvěma větami, prosím. Tak ještě jednou. Při přípravě prezentace jsem neměl problém se dočkat interaktivní úlohy v řádu minut. To šlo to velmi rychle. Cirka před měsícem byla situace trošku jiná, úlohy se spouštěly na A100 cirka do jednoho dne. Ale já bych doporučil netrvat na A100, pokud člověk nemá tu úlohu vyzkoušenou, bude to možná lepší si to někde odladit a pak teprve zkusit na A100. Super, perfektní. Děkuji, Honzo. Jelikož nemáme žádné další dotazy, tak já vám všem, kteří jste vydrželi až do téhle doby, ať už prezentujícím, všem panelistům, kteří se účastnili, všem účastníkům, kteří jste pokládáte dotazy, případně posloucháte jenom. Já vám moc děkuji, že jste s námi dnešní odpoledne strávili, že jste ten čas věnovali tomu, abyste zjistili, jaké nové věci, případně jaké věci, které, jak si rozvíjíme, tak se v infrastruktuře Metacentra objevují a které máte k dispozici. Jak už tady padlo několikrát, nebojte se cokoliv z tohohle, o čem jsme povídali, případně to, co máme popsáno v dokumentaci, používat, protože stále platí to, že pokud něco rozbijete, tak si to bereme spíše jako naši chybu. Měli jsme to udělat tak, abyste nic nerozbili a věci jsou od toho, abyste je zkoušeli, aby sloužili vám, aby jaksi pomohli vašemu výzkumu a vašim výsledkům. Takže ještě jednou všem moc děkuju. Těším se dalšího semináře, případně u nějakých dalších setkání. A zmíním ještě dvě věci. Jedna věc, všechny prezentace budou k dispozici na našich stránkách, to znamená v části semináře, tam budete mít odkazy na všechny prezentace, které tady dneska zazněly, případně odkazy na demo. A cokoliv budete potřebovat s něčím pomoct, to, co tady nezaznělo nebo nenajdete v naší dokumentaci,
tak se nebojte zeptat, protože je možné, že jsme akorát něco nedomysleli, případně, že nevidíme nějakou vaši potřebu, která by se velmi hodila, kterou bychom mohli do infrastruktury zavést. Takže já vám všem ještě jednou moc děkuju. Ještě tady mám svítí jeden dotaz. Jo, díky za seminář. Tak děkuju taky za tuhle zpětnou vazbu. A ještě jednou teda všem děkuji a přeji hezké odpoledne. Naschledanou.